Uvnitř Garibaldi byl kus zažloutlého pergamenu stočený do tuby. S velkou péčí jsme tento pergamen odstranili. Na jedné straně byl jakýsi plán a pod ním na druhé straně dlouhý řecký text. Naše školní znalost řeckého jazyka byla slabá a rozeznávali jsme jen jednotlivá písmena. Budeme muset odložit dešifrování na Moskvu, vybuchla jsem otráveně. V Kafarově kavárně jsem zahlédl karaitského 18 karaitů, malého národa, do 12 tisíc, žijícího převážně v SSR, na Krymu, vědce Tira. Určitě musí znát starořecký jazyk. Večer téhož dne přišel do mého pokoje Nurasov s úctyhodným starým mužem, bílým jako harrier, s jasnou, přátelskou tváří. Zvědavě si prohlédl hlavu Fauna a Garibila a pak vytáhl z kapsy širokých kalhot opotřebované pouzdro na brýle. Dlouho si upravoval brýle na hrbatém nosu a místo rozbitého kovového poutka si na jedné straně zapínal šňůrku za ucho. Karajim si položil ruku na oči a tiše, napínaje záhyby svého velkého čela, se ponořil do textu pergamenu. S povzdechem začal pomalu překládat slovo za slovem. Vassa, moje chvějící se holubice, začal jsem zapisovat překlad. Každou chvíli musíme vzdát pevnost. Janovští otevřeli přívod vody. Není síla bojovat. Nejklidnější Theodora mě zavolala k sobě 19. Theodora je jméno mnoha byzantských královen, vyskytujících se v průběhu staletí historie Byzance. Soudě podle pozdějšího, poklad byl pohřben v době obnovy Byzantské říše a kolonizace Krymu janovskými obchodníky, to znamená v Xi v století našeho letopočtu. Na stole před ní stála truhla plná drahokamů a hlava Fauna, do které jsem vložil tento pergamen. Nechala si jen velký černý kříž z kamene a řekla mi: Konstantine, opust pevnost podzemní chodbou a zakopej rakev tam, kde najdeš to nejlepší. Nechci, aby to dostal nepřítel. Pak dodala: Nevracej se, Konstantine, musíš žít. Vzal jsem rakev, abych dokončil úkol. Vassa, moje holubice, mé srdce patří beze zbytku tobě, ale ty víš, že za svůj život vděčím Theodoře. Zachránila mě a díky ní jsem byl tak šťastný z vaší lásky. Byl bych poslední z lidí, kdybych ji opustil ve chvílích smrtelného nebezpečí. Svěřuji ti tajemství pokladu. Vždyť moje Vassa přijde k našemu stromu, kde jsme byli nesmírně šťastní. Pokud se nevrátím, jednejte podle rozkazu nejklidnější Theodory. Dobře si pamatujte. U vchodu do Keva Háje, třetí strom od okraje, kde je na plánu kříž. Je tam velký kámen. Pod ním jsem zakopal poklad. S Bohem, má Vasso, má radost a život, s Bohem. Konstantin. Několik minut jsme mlčeli. Najdi truhlu, nezapomeň na starého muže, řekl Tyros úsměvem a sundal si brýle z nosu. Slibujeme, řekl jsem, ale zatím o našem nálezu nemluvte. Staří muži nejsou upovídaní jako ženy a když se karajité rozloučili, odešli. Dobře, Osmane, zkusíme hledat. Zeptal jsem se. Ano, ale pátrání musí být prováděno přísně systematicky, odpověděl Nurasov a láskyplně se díval na hlavu Fauna ze všech stran. Po mnoho set let čas vymazal, když ne všechno, tak hodně. Nurasov si pomalu zbalil cigaretu a pokračoval. Minulost Castelu je zahalena velkým tajemstvím. V karaitském mailu jsou nějaké záznamy, pak jsem v Ajvazovského knihovně ve Feodosii našel ručně psaný překlad z knihy neznámého autora s názvem Janovci na Krymu. Je velmi zajímavé, že to, co je uvedeno v tomto pergamenu, se shoduje s informacemi, které mám. Na kastelu byl palác řecké královny Theodory, kolem něj byly chrámy se zlatými kupolemi, viditelné z dálky od moře. Pevnost byla obehnána vysokou zdí. Vedla z něj podzemní chodba do moře, končila u břehu, kde byl zdroj krásné sladké vody. Theodora se tudy sešla vykoupat. Tradice říká, že jednou na lovu královna Theodora sebrala a přivezla na svém koni tatarského chlapce zraněného jedním z účastníků lovu. Zbloudělý šíp vystřelený na jelena zasáhl pastýřku. Theodora na kastelu se o chlapce starala, chodila k němu, vychovávala ho. Pak mu opakovaně nabízela, aby šel k ní, ale Tatar, který se k ní přilnul, vyrostl, zůstal s Theodorem jako osobní strážce, doprovázel ji do Subdeji 20, Subdeja je starověké jméno Sudaka, kde zde bylo trvalé bydliště a bydliště řecké královny. Ale Subdeja byl obléhán Janovem. Díky zradě se nepřátelé vloupali do pevnosti. V ohrožení života Theodora sestoupila z věže pevnosti Kiskule k moři a vydala se do kastelu. Okamžitě přijala opatření k posílení pevnosti, která byla považována za nedobytnou, byla zásobována vynikající vodou, která hojně proudila skrytým zdrojem vody. Janovci vyplenili castel, ale byli přesvědčeni, že to není možné dobít násilím a začali čekat. Záhadou zůstávalo, kde byl proveden přívod vody do tvrze. Jednou kolem prošel janovský válečník. Kůň to dlouho nepil. Zastavila se a začala mlátit kopytem o zem. Válečník se sedl, přiložil ucho k zemi a zaslechl zvuk tekoucí vody. Hlášeno mému šéfovi. Ukázalo se, že v tom místě je položeno vodovodní potrubí.
Janovští přerušili přívod vody a pevnost se musela vzdát. Poslední bitva je také zaznamenána v legendě. Bitva byla hrozná, krev tekla v potocích podél skal u Demirkhapu. Stále jsou vidět stopy krve, protože krev nasákla kameny. Smrtelně zraněnou královnu Theodoru, kterou vychovala, odnesl Tatar v náručí tajnou chodbou do moře. Theodora zemřela u pramene. Poblíž ní, krvácející z ran, zemřel i Konstantin, jak se jmenoval Theodorův žák. Stejně jako slzy vytéká voda v malých potůčcích a kapkách ve zdroji, který se dodnes nazývá Theodorina fontána. S intenzivní pozorností jsem poslouchal Nurasova, moje představivost se unesla do hlubin staletí. Při hledání pokladu. Druhý den, jakmile se na obzoru moře objevil pruh roztaveného zlata, vyrazili jsme. Vzali s sebou oboustrannou tatarskou sekeru, provazy, zásobu proviantu na den a lucernu. Cestou celou dobu probírali, proč Vassa nepřišel ke stromu Kev. Byly učiněny různé domněnky. Možná padla do rukou triumfálních vítězů a jako otrok se ocitla na trhu s lidským zbožím v Kaffě 21, Kaffa, Kev, starověká jména Theodosia. Tady byl velký trh s otroky. Začali jsme hledat od kevového pařezu, pod kterým byla nalezena hlava fauna. Snažili se stanovit hranice starověkého háje Kev. Když jsme na této straně neuspěli, rozhodli jsme se pokusit se najít podzemní chodbu, kterou Konstantin vynesl stáj z pevnosti, za předpokladu, že místo, kde byly zakopány poklady, nebylo daleko od něj. Churasov vzpomínal, že poblíž takzvaného kráteru na vrcholu Kastel byl propad s velkým otvorem, do kterého se ale ještě nikdo neodvážil vstoupit. Vyšplhali jsme na vrchol Kastel. Poruchu jsme brzy odhalili. Začali kolem ní provádět průzkum, aby určili směr podzemních chodeb. Při těchto prohlídkách Nurasov používal následující metodu. Lehl si na zem, dal si pod hlavu kapesník a poslouchal, mamut klepal tupým koncem hole a někdy se sám přikrčil k zemi. Prázdniny byly slyšet v různých směrech z místa poruchy. Pár metrů od jedné z prázdnot mamut nečekaně našel díru hustě zarostlou keři jalovce a igmezhy. Postarali se o ně. Vyházeli spoustu padlých kamenů, odsekali kořeny. Vstup do hloubky byl zřetelně označen a velikostně zcela postačoval do ní vlézt. Rozhodli jsme se takto. Nurasov jako silnější z nás zůstává u vchodu a drží konec provazu, kterým jsme se svázali s mamutem. Mamut se dobrovolně přihlásil, že vyleze jako první a já ho následoval. Nebez potápějícího se srdce vlezli dovnitř. Okamžitě spadl pod silně usazenou klenbu. Zahalila nás pronikavá zatuchlá vlhkost. Kopka se rozšířila a stala se tak prostornou, že bylo možné jít bez ohýbání. Jeho stěny a strop byly obloženy obrovskými kamennými deskami, po kterých zlověstně klouzalo světlo z naší lucerny. Desky podlahových řím šly dolů. Vlivem času a gravitace vrstvy zeminy nad stropem kopky se desky stropu propadly, jejich okraje se na mnoha místech rozestoupily, štěrbiny zarostly kořeny stromů. Vypadaly jako obrovští červy a hadi visící ze stropu. Naše nervy byly napjaté. Otřásli jsme se a odskočili od pramínku rozpadající se země a od každého oblázku, který spadl z hora. Nohy uklouzly na vlhkých dlaždicích. V klenbách, které nad nimi visely, se skrývalo něco děsivého, tolik jako náhrobky. Mamut ustoupil. Zdálo se mu, že se před ním plazilo nějaké velké zvíře. Začali naslouchat. Smrtelné ticho bylo přerušeno pouze naším těžkým dechem. Po pár metrech nás zdržela silně propadlá klenba, která zužovala průchod. Nad hlavou mi poletoval netopír. Chvíli stáli shrbení. Arkady, můžu si popovídat? Zeptal se mamut s klapotem a protože neměl čas čekat na mou odpověď, protože jsem si hned neuvědomil, co chce říct, hlasitě kýchl, posadil se na podlahu a provinile si zakryl dlaní ústa a nos. Už na začátku naší cesty do kopky jsem mamuta varoval, že musíme jít potichu, abychom nepřispívali těžkými kroky do suty stropu, lekl se vlastního kýchnutí, protože si myslel, že by se z toho mohl strop zřítit. Situace, ve které jsme se nacházeli, sice nedávala moc důvodů k smíchu a úsměvům, ale při pohledu na komickou kýchající postavu mamuta jsem jim nemohl odolat. No, půjdeme dál? Zeptal jsem se ho. Ajdo, jednou jsme se probudili umírající odpověděl a plazil se vpřed, jdu za ním. Bezprostředně za deskami, které se usadily ve stropě kopky, jsme se opět ocitli v široké kamenné chodbě. Po pár metrech jsme opět narazili na překážku. Najednou mamut zuřivě vykřikl a ustoupil. Slyšel jsem jeho tělo padat. Lucerna mu vypadla z rukou a překulila se směrem ke mně a slabě zablikala. Právě jsem se pohnul, abych to zvedl, když jsem cítil, že se mi u nohou plazí něco obrovského a když jsem se podíval, uviděl jsem obrovského hada hada 22, na jižním pobřeží Krymu žijí hadi hadi, sahající nahoru do 2 metrů na délku. Donedávna, do roku 1914, žil takový had na hřbitově u Alushty. Dlouhý 2 metry.
Hrozný plas zavrtěl hlavou, jako by hledal oběty a vrhl se směrem k cestě, kterou jsme šli. Byl jsem otupělý hrůzou. Minuty se zdály jako věčnost. Lucerna zhasla. Vyzval jsem svou vůli na pomoc a začal jsem třesoucíma se rukama šmátrat v kapse a hledat krabičku zápalek. Jmenuje se Mamut. Odpovědí bylo ticho. Ucítil lucernu a zapálil svíčku. Z vnitřní rýmy zub na zub nespadl. Mamut ležel v bezvědomí, z pravého spánku mu vytékal pramínek krve. Rychle jsem si strhl kousek z košile, navlhčil ho vodou z kempinkové láhve a obvázal mamutovi hlavu. S obtížemi ho převalil na záda. Několikrát se zhluboka nadechl, ale nikdy nenabyl vědomí. Dal jsem signál Nurasovovi a silně zatahal za lano. Pochopil a začal se zvedat. Lano se napnulo. Pomalu jsem ustoupil a táhl mamuta za sebou a jednou rukou jsem mu zvedl hlavu. V druhé ruce jsem měl baterku. Ostražitě jsem nahlížel do každého výklenku na cestě a třásl se při pomyšlení, že se znovu setkám s hadem. Když se rozsvítilo světlo vchodu do kopky, zmocnil se mě nepopsatelný pocit radosti. Uvědomil jsem si, že jsem byl celou dobu v jakémsi strnulosti a teprve teď jsem si začal uvědomovat, co se stalo. Křičel jsem na Nurasova, aby nás přestal tahat. Znovu pokropil mamutův obličej vodou, čímž vyjádřil stuhlou hrůzu. Najednou začal Tatar s těžkým a hlubokým povzdechem zuřivě křičet a mávat rukama, jako by bojoval s neviditelným strašlivým nepřítelem. Stálo to hodně úsilí, aby ho uklidnil. Mamutovi oči se zatoulaly. Náhle si všiml, jak denní světlo proniká dlouhým pruhem od vchodu do sklepení a prudce a silně se k němu vrhl. Oba jsme byli svázáni stejným provazem a Tatarák mě srazil dolů. Moje přesvědčování nemělo žádný účinek. Mamut cítil odpor vůči jeho pohybům a neuvědomoval si, že je držen a vrhl se bestiální silou. Musel jsem vytáhnout nůž z opasku a přeříznout lano. Bezhlavě se mamut řítil k východu a těžce spadl dopředu. Běžel jsem za ním. Nurasov už měl kolem mamuta plné ruce práce. Dál jsem se vyděšeně rozhlížel kolem sebe. Had se odplazil, řekl Nurasov, neboj se. Mamutova košile na rameni byla celá od krve. Při pádu se zdálo, že tvrdě narazil na římsu z ostrého kamene. Vytáhli jsme ho ze sklepení. Na čerstvém vzduchu začal mamut hlouběji dýchat. Vyčerpáním jsem se natáhl na trávu. Cesta do žaláře mi připadala jako noční můra. To jsem se napil vodky, řekl Nurasov a třásl se jako zimou. Jestli jsem se tady vyděsil, když jsem viděl plazícího se hada, pak si umím představit, co jsi cítil, když jsi tam potkal ošklivé monstrum, zamumlal Nurasov a ukázal směrem ke kopce. Nejednou jsem slyšel o obrovských hadech na jižním pobřeží, pokračoval, a opravdu jsem je chtěl alespoň jednou vidět. Tak se stalo, ale já už nechci, Alláh je můj svědek. Cítil jsem, že s pohybem lana není něco v pořádku a když hadova hlava vykoukla z této díry, chtěl jsem utéct, ale lano to nepustilo. Had se kolem mě prohnal obrovským skokem a vyškrábal se pod ty obrovské kameny. Mamut vstal, rozhlédl se a znovu si lehl. Je velmi slabý, uzavřel Nurasov, budeme ho muset odtáhnout. Nezůstanu tady přes noc. Neochotně jsem vstal. Udělali z větví nepohodlná nosítka, položili na ně mamuta a s velkým úsilím ho odtáhli na úpatí kastelu, kde ho nechali na noc u jednoho řeckého pěstitele tabáku, kterého znal. Tak neslavně skončil náš pokus najít rakev z klenoty císařovny Theodory. Pár dní po tomto incidentu začala světová válka, pak revoluce, pak občanská. Nebyly žádné zprávy. Pergamen s plánem jsem si ale vždy pečlivě uschoval. Teď se mě znovu zmocnila touha zkusit štěstí při hledání rakve. Úkol je těžký a těžký, sám to nezvládnu. Můj přítel Nurasov zemřel, mamut byl zabit v Perekopu. Zvu všechny, kdo navštíví kastel Gora u Alushty, aby pečlivě prozkoumali zbytky kevských plantáží a jsem si jistý, že společně rychle zvládneme záhadu kevského háje. Pašeráci Černé moře. Tajemné vodní melouny. Příběh Georgiho Gajdovského 23, vyspovídky Černomoří pašeráci od stejného autora v Č. Pathfinder pro aktuální rok. Den je jasný. Od moře fouká větřík a po rejdě se prochází vlna, která občas spění a zpestří klidnou majestátnost mořské hladiny bílými jehňaty. Rybáři sedí na molu. Když odložili teplé kabáty z ovčí kůže, vleže pijí vodku a jedí ji s okurkami. Sítě plují na bojích. V čisté vodě je vidět, jak v sítích plavou rybičky. Slunce je drceno ve vlnách a na dně se procházejí bizarní odrazy. Několik lidí z města sedí na molu a v rukou drží vlasce. Pozorně se dívají do vody, jako by viděli vše, co se děje v hlubinách moře. Na této straně mola je vlna větší. Daleko se otevírá široké moře. Voní dehtovými provazy, ovčími kůžemi, solí a řasami. Na obzoru se objevil kouř. Někdo řekl. Je to řečtina. Ne, tohle je horník ze Sevastopolu. Říkám řecky. Jde pro pšenici. Podíval jsem se dalekohledem.
Kolem mě se shromáždila skupina zvědavců. No, vidíš, prkna, jaká prkna. Řek má desky v celé podlaze. Miláčku, dovol mi se podívat. Dalekohled šel z ruky do ruky. Vlna se jemně tře o kámen mola. Rackové s křikem přelétávají nad vodou a mizí v jehněčí pěně. Po silnici do lázní se řítí štíhlý dlouhý člun, který se trochu naklání. Hvizd lokomotivy prolomil ticho, které vládlo všude kolem a bylo vidět, jak se moskevský vlak, klouzající po samém břehu, blíží. Tak blízko jedné. Musíme jít do města. Feodosia opásala záliv amfiteátrem. Domy se rozbíhají. Z mola je vidět Janovská ulice, na které v uspořádaných řadách stojí chaty a sídla feodoských boháčů. Nyní odpočívadla a kdysi vládl luxus, místo vody pili šampaňské, zapálili si cigaretu z 10 rubly a ze stovek lístků si balili cigarety. Zaměstnanci nyní žijí v nádherné dači Stamboli. Po vstupu přišli hubení, bledí, vyčerpaní, po archivech, certifikátech, zprávách a zprávách. Životodárné krymské slunce je rychle postavilo na nohy. V přístavu jsou dva řecké parníky. Probíhá nakládání. Zlatá pšeničná řeka protéká obrovskými trubkami do nákladového prostoru parníků. Moře se líně opírá o rudé, rezavé strany. Řecký námořník stojí u zábradlí a s chladnou zvědavostí se dívá na podivné město. A v restauraci Fontána Ajvazovského na mě čeká můj přítel, pohraničník Bystrov, který si objednal grilování a láhev Isabelli. Čte staré číslo Pathfindera a krátce a silně šlukuje smrtícím silným krymským tabákem, jehož zápach naplňuje celou Feodosii. Proč tak pozdě? Zdržel jsem se na molu. Užil jsi z moře? Miloval to. Básník. Říká se to takovým tónem, že nevinné slovo básník zní téměř urážlivě. Dneska jsi mimo své síly. Bystrov neodpovídá. Brzy ráno jsme autobusem Krim Curso dorazili ze Sudaku do Feodosie. Bystrov byl předvolán úřady a já jsem využil příležitosti prohlédnout si město. Cestou nás sluníčko dobře popálilo, pak jsme si zaplavali, po koupání se rozprchli. Podáváme lahodně vonící grilování. Bystrov odhodí časopis stranou a smaženici s chutí zničí. Studna? Ptám se. Tato mazaná krysa vyložila dvě krabice v kapselské zátoce. Szo. Bezpečný. Seyfi Madalaji je Bystrovův nesměřitelný nepřítel. Šikovný pašerák, který vždy stojí přes hrdlo pohraniční stráže. Kolem nás procházejí hlučné řady kolem jdoucích. Celá bronzová, zdravá. Muži v šortkách, ženy ve světlých šatech, které odhalují nohy, ruce a krk. Jasné slunce zaplňuje ulici oslepujícím světlem. Všude kolem je neobyčejná živost. Z trhu se line vůně broskví, hrušek a hroznů. Tam leží ovoce v horách a vydává sladkou vůni. Tataři se svou lehkou chůzí chodí z košíky a nabízejí kolem jdoucím hrozny. Nad přístavem se vznáší kouř. Přijela loď. Chlapci bez domova monotónně fňukají a žebrají o brož. Ubohou připomínkou dávné minulosti se na břehu tyčí ruiny starověké Janovské věže. Kdysi tu byl největší černomořský přístav Kafa, kdysi sem pluly Janovské galery a nyní se na úpatí obnovené, omlazené věže nachází letní divadlo, po večerech hraje orchestr a kuptisté zpívají písně. Napij se, řekl Bystrov, podíval se na mě a jeho tenké nozdry najednou cukaly. Vidíte, jaká věc. Ve městě je hodně pašovaného zboží. Chytili jsme prášek, žiletky gillette, pleteniny, koňak. Někoho vzala přední část košile, ukázalo se, že jde o dílo Seyfiho, ale mlčí a vůdce není vydán. No, jednou ho chytím, on mě neopustí. Víno je dopito, grilovačka snědena. Příjemná lenost zahalí celé tělo. Nebe je modré, v bezedné modři plují rozmarné mraky. Pramen Ajvazovského je sotva slyšitelný. Voda je křištálově čistá a studená. Myslím, že je opilá. Vstávat se mi nechce, ale Bystrov se nemůže dočkat. Jít na pláž? Brzy. Hej, babičko. Chceš jít spát? Pojďme. Jde lehkou, pružnou chůzí námořníka. Sotva s ním udržím krok. Projíždíme kolem nádraží, které bylo po příjezdu vlaku prázdné. Na schodech sedí jen bezdomovci a na Narpitovu restauraci, která je naproti nádraží, se dívá statný, tlustý vrátný. Dále jedeme podél železnice. Moře šplouchá za kolejemi, vlnobití se valí po moři, předzvěst větru. Předbíhají nás plavci. Na hlavách mají turbany vyrobené z ručníků. Je zábavné dívat se na silná, zdravá bronzová těla. Ponoříme se do výklenku pod železniční tratí a vyjdeme na společnou pláž hustě posetou plavci. Na břehu je několik lodí. Bystrov skočí do jednoho z nich a volá mě. Námořník zvedne plachtu a loď, stojící proti větru, mírně se pohupující na vlnách, vyplouvá na moře. Bystrov sedí za volantem. Lehám si napřít startu a dívám se na oblohu. Klidné pohupování dlouhého člunu mě ukolébá, zmocní se mě neobyčejné kouzlo, cosi se zastaví v mé hrudi, ale Bystrov mě okamžitě vrátí do reality.
jděte na záď, jinak se ucpe přít 24, slop v jazyce krymských námořníků to znamená přistání na dlouhém člunu, když je přít příliš přetížená a sedí nízko ve vodě. To snižuje rychlost jízdy a stěžuje řízení. Popisujeme široký oblouk podél nájezdu. Maják je vlevo. Bystrov vládne do přístavu, kde je malý škuner. Není to pro nic za nic. Námořník spustí plachtu a opatrně nabere dužinu. Start se přídí sotva dotkne přístaviště. Nějaký chlap na břehu chytí konec, který mu byl hozen. Náš dlouhý člun se kolébá na vlnách bok po boku se škunerem. Na škuneru se objeví postava Tatara. Dívá se na nás se zvědavostí. Ahoj, pozdraví ho Bystrov. Ahoj. Kde? Z balaklavy. Na dlouhou dobu? Přišli ráno. S nákladem? Je tu pár. Co? Melouny a najednou vyštěkl, co chceš? Oh, nic. Ležím na přídi dlouhého člunu. Moře se kroutí po stranách. Bystrov na zvláštní rozkaz zapálí své krymské odpadky a mžourá na škuner. Jeho nozdry se pohybují jako bídl. Náš námořník klidně sedí na plechovce a kouří tabák. Nevydržím a naplním si dýmku vonavým suchumi tabákem. Modrý kouř se vznáší po větru směrem k škuneru. Brzy se na palubě škuneru objeví Tatar a podívá se na mě. Kouříš? Ano. Jaký druh tabáku? Suchumi. TCH. Takový člověk a suchumiský tabák. A co? Angličtina se musí kouřit. Nevěřícně se dívá na Bystrova a na jeho tváři čtu touhu nabídnout mi kontraband Capstan 25, anglicky dýmkový tabák. Není divu, že se Bystrov přilepil na škuner. Tatar však váhá. Bystrovova uniforma ho děsí. Zmizí v kokpitu. Bystrov mi šeptá. Ach, a touha vlézt dovnitř. Tento škuner jsem si vybral už dlouho, točil jsem se kolem něj od rána. Hodiny plynou a vítr sílí. Zapadající slunce barví obzor oranžově, jako záře obrovského ohně. To je jistá předzvěst bouře. Ráno barometr klesal. Lehká bouře přibyla náš člun ke škuneru. Námořník se chce odrazit, ale Bystrov ho mávnutím ruky zastaví. O minutu později někdo ze škuneru převrhne kbelík z odpadky na start. Námořník, který dostal dobrou polovinu odpadků, přísahá. Tatar se nakloní přes bok a klidně říká. Proč stojíš tak blízko? Herodes, sakra, sakra. Celý dlouhý člun je špinavý, křičí námořník a hází přes palubu nečekanou dobrotu. Pak znovu přijdou mučivé hodiny. Jsme na pobřeží. Námořník spí na dně startu, jsem zmatený, několikrát se pokouším odejít, ale Bystrov mě vždy hodí. Počkej chvíli. Obloha se zbarvila do sytě růžové. Vítr žene jehňata přes moře. G byla zima. Ostře páchne po mořských řasách, shnilých krabech. Nedaleko nás se tyčí nos řeckého kupce, do jehož útrop dnem i nocí teče jako potok pšenice přivezená z Ukrajiny. Na přídi jsou vidět čísla, která určují stupeň přistání plavidla. Znatelně se stmaví. Ve městě se rozsvítila světla. Moře se zachmuří, z mola se ozývá vzteklý hluk. Je tam vzrušení. Vítr vanoucí od moře žene vlnu do Feodosie. Náš start se trhl a lano bylo nataženo. Na škuneru bylo lano uvolněno. O něco později se skočil ze břehu do škuneru hubený, suchý Tatar a řekl něco svému společníkovi. Měli napilno na škuneru. Vyšel další Tatarák, ospalý, ospalý. Líně si odplivl přes palubu a podíval se na oblohu. Slunce zmizelo za horou, od východu se nastěhovaly mraky a hned se setmělo. Zvedl se vítr. Moře za vlnolamem vztekle hučelo a hnalo vlnu k přístavu. Spustili jsme kotvu ze zádi, vytáhli kotviště a člun, přidržený ze dvou stran, se houpal jako houpací sít. V přístavu byla vlna stále větší a větší. Nárazový vítr sliboval neklidnou, bouřlivou noc. Nejasně jsem viděl většinu řeckých parníků. Stáli klidně a majestátně. Nerušila je vlna, která házela naším dlouhým člunem ze strany na stranu. Na škuneru byl cítit pohyb, připravovala se na moře. Vítr zpíval v rubáších a škuner tvrdě narážel na břeh. Tataři povolili lano a ona poslušně ucukla na stranu. V tu chvíli se nám přetrhlo kotevní lano, dlouhý člun trhl na stranu, slyšel jsem silné prasknutí a mimovolně vyskočil na nohy. Škuner spadl bokem na náš člun praskl, těžce se zavrtěl a nabral vodu. V tu samou chvíli jsem popadl rukou bok souseda a s obtížemi, mokrý a vyděšený, jsem vylezl na palubu. Ukázalo se, že Bystrov udělal to též. Stáli jsme vedle sebe, lapali po dechu, funili a chrlili slanou vodu, která nás zalila. Někde poblíž bylo slyšet bezbožné zneužívání našeho námořníka. Takže člun přežil. Tataři se na nás dívali s chladnou nenávistí. Bystrovův obličejový sval zaškubal. Okamžitě chraplavě vykřikl. Kde je světlo? Tatar na něj zamžoural a rozsvítil lucernu. Paluba se rozsvítila. Po palubě se odrážely záblesky světla. Viděli jsme několik Tatarů stát na zádi. Škuner byl tvrdě odhozen. Nad městem se přehnala silná bouře. Vítr zahučel v rubáších, stáhl molo, škuner byl odhozen na molo.
Další vlna ji stáhla zpět, molo prasklo a vítr nás zahnal k řeckému parníku. Tataři co si křičeli, vítr jejich slova odnesl stranou. Viděl jsem, jak se vrhli do náčení. V slabém světle lucerny byl Bystrov nejasně vidět, jak stojí uprostřed škuneru u stožáru. Z paluby řeka viseli hlídači. Tataři spustili kotvy. Škuner se na minutu zdržel, ale další poryv větru ji znovu přitáhl. Šli jsme po prkně řeka, hodili nám konec, Tatar ho popadl, stáhl mu ruce do krve a pustil ho. Škuner neposlechl kormidlo a vrhl se k dalšímu parníku. Tataři, pracující s mimořádnou rychlostí a obratností, natáhli plachty. Škuner ještě několikrát zariskoval, pak se postavil větru a s plachtami ve dvou útesech se vydal k východu na moře. Vítr šířil silné vzrušení a o bezpečném kotvení nebylo o čem přemýšlet. Maják na nás zamrkal svým skrvaveným okem a na palubu se valila vlna. Příď škuneru rychle klesla a zavrtala se čelem do vody. Cítil jsem, jak mi v celém těle bledne, popadli se nějaké náčení a v tu samou chvíli vyletěl nahoru. Tataři manévrovali, snažili se dostat pod ochranu mola a driftovat až do rána. Několikrát se jim to podařilo, ale opět vítr odnesl škuner na molo, kde bylo tak snadné se prolomit o žulový násep. Nevím, čí to bylo rozhodnutí, ale brzy jsme se vydali na otevřené moře. Lucerna zhasla a my jsme šli ve tmě. Vlny házely škunerem ze strany na stranu. Nos, na kterém jsem stál, pak vyletěl nahoru a pak se rychle ponořil, jako by se neměl v úmyslu objevit na hladině vody. Moře hučelo, vítr nesl cáry pěny. Za zádí bylo světlo majáku Feodosia. Byla tma. Nevěděl jsem, co se děje na zádi. Nějak se mi zdálo, že slyším výstřel z revolveru, ale mohlo to být máchání máchající plachty. Najednou na mě na útěku letěl Tatar. Oba jsme spadli, vlna se převalila přes naše těla, bolestivě mě narazila do něčeho tvrdého, vyskočil jsem a viděl, že světlo majáku se pomalu plíží po pravoboku. Otáčeli jsme se. Čas od času jsem zaslechl výkřiky, najednou se objevily postavy Tatarů, kteří řídili plachty. Pak náhlé silné zatlačení, jako bychom narazili na útes. Spadl jsem, praštil jsem se hlavou o roh srubu a ztratil vědomí. Když jsem se probudil, bylo světlo. Východ se zbarvil do šarlatu, nad mořem se vznášela ranní mlha. Škuner ležel na podpatcích blízko pláže. Podél silnice bylo silné vlnobití, pozůstatek po přeháněné bouřce. Škuner odměřeně zaskřípal a pevně zapadl do pobřežního písku. No, jak? Zeptal se Bystrov a přiložil mi k hlavě mokrý ručník. Co se stalo? Nic zvláštního. Dobře se trefil? Ano. Moje hlava byla těžká jako kámen. Kde jsou Tataři? Zeptal jsem se. Bystrov se usmál na okraj rtů. Připraven. Jak? Vzali holuby. Proč? Vodní melouny je zklamaly, ukázalo se, že jsou plněné a jaká náplň. Takové melouny jste určitě v životě neviděli. Vzal meloun a otevřel ho. Meloun byl pečlivě vyrobený ze dřeva a uvnitř byly krabice s práškem. Jak jsi uhodl? Zeptal jsem se při pohledu na dřevěný meloun. Velmi jednoduché. Zatímco se unášeli a jako čerti se hnali kolem škuneru, zapomínajíce na nás, vlezli jsem do podpalubí, vybral náklad a našel tyto melouny mezi skutečnými. Tataři mě chytili do podpalubí, musel jsem střílet zpět a pak jsem je donutil vrhnout se na břeh. To je vše. Samozřejmě, jak jsem si myslel, je to Seifiho práce. Bezpečný? Kdo jiný by na něco takového přišel? Přiblížila se loď a byli jsme vyvezeni na břeh. Slunce vystoupilo nad obzor. Theodosius oživil. Na břehu se objevili první koupající se a se zájmem si prohlíželi škuner ležící na boku. V přístavu už vrzali navijáky a hlas nakladače byl daleko. Majina, Vira, ráno bylo jasné a slunečné. Otok ustoupil. Na nádraží jsme pili studený narzan a čekali na autobus. Lázeňští hosté procházeli kolem v hlučném davu a zmateně hleděli na mou ručníkem zabalenou hlavu. Slunce pálilo a jen šumění moře, které k nám dorazilo, nám připomínalo bouřlivou noc. Krymské siluety. Cestopisné eseje L. Mindlin. 5 mimořádných sekund. Hodiny ukazovaly 20 minut před jednou. Před Sudakem, cílem mého výletu, zbývalo 10 kilometrů po rozbité dálnici, pak rychle klesající, pak strmě stoupající nahoru. Do Sudaku nebylo co vymýšlet před 3 hodinou odpoledne. Ale 3 už je pozdě. Vážný důvod si vyžádal mou přítomnost v Sudaku nejpozději ve 2 hodiny odpoledne a já jsem se otráveně rozhlížel po opuštěné zátoce Nový svět. Zátoku uzavíral na západě holý, nehostinný mys, který vyčníval daleko do moře. Už z dálky bylo vidět obrovskou ošlehanou skálu visící nad vchodem do malebného povstání. Hluboké jeskyně ve skále potemněly jako černé skvrny. Po přiblížení se k jednomu z nich na lodi je snadné vidět prostornou halu vytesanou do kamene, otevřenou na jedné straně. V jeho hlubinách je kamenné jeviště se zbytky mramorové výzdoby. A podél stěny jsou žulové police, na jedné z nich jsem našel hrdlo láhve vína.
Uměle vytesaná cesta podél okraje útesu vedla k jeskyním oploceným z mořské strany zdí z kamene a k Monaji. Od jeskyně vedla kamenná cesta k písečnému břehu zálivu. Odtud stoupala vzhůru zanedbaná cypřišová alej, místy přerušovaná a otevírající, nyní vpravo, nyní vlevo, podzemní chodby lemované žulou a mramorem. Na konci aleje, spálené sluncem, zežloutla velká mýtina lemovaná topoly. Uprostřed mýtiny se tyčila bizarně tvarovaná budova, na rozdíl od lidských obydlí. Čtyři věže podél okrajů pravidelného čtyřúhelníku byly vzájemně spojeny dlouhou zdí s gotickými okny. Budova byla kdysi postavena s nárokem na středověký hrad, i když byla jen stěží přizpůsobena k bydlení. Uvnitř tvořilo prostorné nádvoří ohraničené vysokou zdí a věžemi v rozích. Těžká železná vrata byla napůl otevřená a z dálky bylo vidět na starém nádvoří hromadu odpadků, nějaké sudy, hřídele napůl rozbitých vozů, kola a mnoho dalšího, jehož dřívější účely jsem nedokázal rozeznat. Vše kolem bylo naplněno smrtelným tichem. Nic nepřipomínalo možnou přítomnost lidí na břehu nyní divoké a opuštěné zátoky. Asi 200 kroků od hradu na vysokém zeleném kopci stála další bílepatrová budova, dvoupatrová budova hustě pokrytá balkóny, terasami a žebříky, které visely nad zanedbaným parkem zarostlým plevelem. Vyvrácené rámy, rozbitá skla, tráva a mech, které pokrývaly parapety, svědčily o tom, že v domě dlouho nikdo nebydlel. Se zvědavostí jsem se rozhlížel po mrtvém opuštěném statku, kdysi panství jednoho z největších magnátů carských časů. Kdysi dávno plynul na tomto tehdy kvetoucím pobřeží velkolepý život nejbohatšího šlechtického hnízda. Loď náhodných pozorovatelů se nepřiblížila k tajemným jeskyním vytesaným do pobřežní skály. Noha chodce se neodvážila vkročit na střižené cesty cypřišové aleje a na měkké svažité pláži po obou stranách se tyčily nápisy na bílých tyčích. Koupání je zakázáno. Zátoku pak hlídali stálí strážci. Podzemní chodby, ústící po stranách cypřišové aleje, vedly do slavných knížecích sklepů. V mramorových podzemních sálech hodovali při návštěvách krále u jeho oblíbeného prince. Stejnému účelu sloužily i jeskyně vytesané do skály s mramorovými stupni a úzkými stezkami nad mořem. Prošel jsem kolem středověkého hradu, dříve princovy stáje, s pevným úmyslem opustit toto mrtvé království na dálnici a nedalo se nic dělat, přesunout se pěšky do Sudaku. Zatímco v mých představách byly obrazy dávného života paláce na břehu mořské zátoky, gotické brány se náhle otevřely a k mému přílišnému úžasu vynesl ze stáje vynikající kůň žlutý lesklý kabriolet. Vyděšeně jsem se zastavil. Kabriolet byl pokryt jakoby čerstvým lakem a leskl se zlacením. Jeho hedvábné polštáře byly odlity z matného zlata a na zadní straně byl zelený knížecí erb. Na koze seděl muž v sametové vestě s velkými mosaznými knoflíky, poskvrněný časem. Přemohl jsem svůj úžas a přistoupil jsem k muži. O minutu později jsem si již uvědomil, že kabriolet míří do Sudaku, tedy k cíli mé cesty. Bez problémů jsem přesvědčil řidiče v sametové vestě, aby mě nechal sedět na hedvábných polštářích kabrioletu. Muž se dotkl koně bičem a pomalu jsme se valili po dálnici, položeni přes samotný útes, na jehož úpatí zamrzalo nehybné smaltované moře. Příběh kabrioletu vyprávěl lámaným jazykem řidič Mejit, starý knížecí čeledín, který v těchto místech znal každý kámen, každý keř a samozřejmě každou cestu. Co znamenal tajemný vzhled kabrioletu mezi ruinami paláce? Není mnoho tajemného. Jako zázrakem tento téměř vzácný kočár přežil v knížecích stájích. Sanatorium v Sudaku zajistilo právo přivést k procházce pacientům kabriolet. Ale jednou, v tomhle kabrioletu jel sám car. Ano, Medzhit, bývalý knížecí ženich, na tu dobu vzpomíná. Poprvé, když čekali na cara, princ objednal kabriolet přes moře, z Anglie, zejména pro procházky pána ruské země. Z přetržené Majidově řeči jsem pochopil, že jen dvakrát musel jet Nicholas Krvavý v kabrioletu, který mu koupil starý princ. Nikomu majitel Nového světa nedovolil používat kabriolet. Sám to ani neřídil. Mejid a já jsme první, kdo se náhodou stal pasažéry vzácného kočáru. Daleko za nimi byla malebná zátoka a zřícenina hradu, obklopená věžemi topolů a pevnou hradbou cypřišů. Holé červené kameny trčící na jedné straně dálnice nad námi visely, jako by hrozily pádem na kabriolet a jeho jezdce. Dálnice vedla po okraji rokle, na jejímž úpatí se rozprostíralo nehybné a bezbarvé moře. Černé skvrny delfínů vyskakujících z vody prolomily monotónnost a hladkost zátoky a kouř z parníku se vlnil na tenké čáře obzoru. Kůň kráčel pomalu a sklesle, vyčerpaný žízní. Není tam voda, stěžoval si Majid. Byl jeden princ, udělal studnu. Teď je studna pryč. V Novém světě nikdo není. Kde najdu vodu?
10 kilometrů v úmorném vedru uprostřed místa, kam se nedostanete ani kapkou vody, vám připadá jako 20, 30, dokonce 100 kilometrů. Jeli jsme po okraji soutěsky, na jejímž dně, jako zamrzlý kamenný potok se stoupil do samotného moře. Sahaj tandere, řekl Majit, otočil se ke mně a ukázal prstem na dno rokle. Dáblova propast v duchu jsem si přeložil, co Majit řekl. Na okraji cesty, těsně nad roklí, trčel obrovský kámen úzký, protáhlý vzhůru, připomínající tvar lidského prstu. Na Krymu je mnoho kamenů podobného tvaru a všude se jim z nějakého důvodu říká prsty ďábla. Tomu, co se stalo v následujícím okamžiku, nepředcházelo nic, co by mohlo jakkoliv připravit mimořádnou událost. Oči marně pátrali po stopách mraků na obloze. Nudné ticho moře spíše dráždilo, než potěšilo oko. Dusné ticho přerušovalo jen bzučení včel, šmátrajících v hrncích z květy divokých růží podél okraje silnice. Pro lidskou pozornost je obtížné zafixovat bezvýznamný zlomek vteřiny. Nicméně události, které se odehrály poblíž místa, kde mě Majid upozornil na Sahaj tandere, se rozvinuly v nezměrných zlomcích okamžiku. Zvuk byl první věc, která mě zaujala. Bylo to jako hrom, jen mnohem silnější než nejsilnější hrom. Než však skutečnost, že se objevil, vstoupila do našeho vědomí, v další tisícině vteřiny se objevila myšlenka, že tento hrom není shora, ale zdola. Zdálo se, že je vytržen od někud pod zemí, bublající někde pod nohama. V mikroskopickém zlomku okamžiku jsem si všiml, jak se Majidova hlava začíná otáčet směrem ke mně. Vše se ale odehrálo takovou rychlostí blesku, že řidič ani nestihl otočit krk mým směrem. Téměř okamžitě jsem viděl, jak směšně a bezmocně vyskočil na bednu, jako by vyskočil a silou zařinčel na koženou sedačku, ale sklapnutím bokem. Zároveň mě to zvedlo také, jako by mě někdo chytil za ruce a vyhodil nad kabriolet. Za nějaký další zlomek vteřiny jsem už ležel na dně kočáru a marně se snažil chytit něčeho, co by mě mohlo držet. Nejkurióznější je, že v takové chvíli člověk ztrácí schopnost jednoduše přemýšlet. Jednoduše proto, že se všechno děje rychleji, než se může zrodit ta nejrychlejší myšlenka. Všechno, co děláte, děláte jakoby naslepo. Funguje pouze instinkt. Čas v takových chvílích mizí. Nevíš, jestli je to vteřina nebo hodina. Ležel jsem tedy na dně kabrioletu, nejenže jsem nechápal, ale ani jsem se nesnažil pochopit, co se vlastně děje. Přitáhl jsem ruce k sedadlu, abych vstal a posadil se na stejné místo. Uběhl další nezměrně malý zlomek sekundy a když mě těžce bolely záda a nohy, překvapilo mě, že už jsem na dálnici. Něco s kabrioletem trhlo, rychle se ode mě někam smetlo a já z něj vyletěl, aniž jsem si procesu letu nevšiml. Zašustilo mi to přímo u ucha. Ležel jsem na zemi a ucho mi padalo do prachu na silnici. Bylo to, jako by se pod tenkým příkrovem země děsivou rychlostí valila komorová lavina, obrovské bloky žuly jako by narážely na zem, převalovaly se jeden přes druhý a otřásaje zemí se řítily neznámo kam. Řev utichl. Vstal jsem a rozhlédl se. Ďáblův prst ležel někde dole na okraji rokle, jako by byl vytažen s neobyčejnou lehkostí a obrácen na ruby. Vysoká jedle, visící před vteřinou na skále nad silnicí, byla rozdrcena obrovským kamenem, který ji ohnul k zemi. Dole, na úpatí soutěsky, se moře pohybovalo ve vlnách. Zdálo se, že jeho bezbarvá, mrtvá hladina právě podráždila oko svou nudnou monotónností. Nyní obrovské vlny narážely do pobřežních kamenů, narážely na ně, rozpadaly se na drobné cákance a házely na břeh hromady malých kamenů a písku. Moře bylo nyní tmavé, vzedmuté. Na jeho hladině plavaly bahnité cáry pěny, které se řítily po hřebenech vln ke břehu. Ale obloha zůstala stejně bez mráčku, nedotknutelně jasná a vzduch byl stejně bolestivě tichý a dusný. Vzrušení bez sebe menšího vánku je mimořádný, úžasný fenomén. Podíval jsem se na kabriolet. Majit seděl na bedně a kymácel se jako opilec. Jeho tvář byla smrtelně bledá a paže se mu bezmocně vlnily ve vzduchu. Kůň nesl kabriolet nad samotnou propastí. Zdálo se, že nejtenčí nit dělila kola poskakující po kamenech od pádu do rokle Sahaj tandere. Spěchal jsem, abych dostihl Medzhida s nadějí, že koně udržím včas. Nešťastník, který se ke mně otočil, něco křičel. Slyšel jsem jen zvuk jeho hlasu, ale nemohl jsem rozeznat slova kvůli silnému šumu moře přicházejícího zdola. V tu chvíli se ozval druhý podzemní otřes. Opět jako poprvé se mi pod nohama převalil hrom. Opět se zdálo, že se pod zemí zmítají a otáčejí, obrovské kameny se řítily velkou rychlostí a otřásaly půdou. Někteří lidé mají představu, že se země v takových chvílích houpe ze strany na stranu. Nic takového. Ten pocit je, jako by se člověk na okamžik zvedl ze země. Přestává cítit půdu pod nohama a z toho nejneobvyklejšího, nejvzrušivějšího jevu ze všeho nejvíc cítí největší zmatek. Tak to bylo se mnou. Zvedlo mě to.
Na zlomek vteřiny jsem visel ve vzduchu a pak klesl do stejného bodu. Tentokrát jsem nespadl. Později, když jsem si vzpomněl na všechno, co se stalo, jsem došel k závěru, že zemětřesení nebylo takové síly, aby se člověk nemohl postavit na nohy. Pokud jsem vyletěl z kabrioletu, bylo to samozřejmě proto, že splašený kůň táhl a běžel. Pro Majida by bylo lepší, kdyby ho shodili z kozy. Bohužel, postavení Tatara jakoby ohrožovalo jeho vlastní život. Druhá podzemní rána přivedla již tak rozrušeného koně na hranici vzteku. Než jsem stačil dojít ke kabrioletu, kůň se vzepjal, rozbil elegantní lakované hřídele kabrioletu a řítil se dolů do propasti, do hlubokého dna Shaitandere posetého ostrými kameny. V tu chvíli se ve vzduchu myhla sametová vesta mého Majida s lesklými knoflíky a na prašnou dálnici se těžce zřítilo tělo Tatara jako pytel naplněný těžkým nákladem a vyhozený z nejvyššího patra. Přiskočil jsem k němu. Majid vyvázl s menšími modřinami. Rychle se vzpamatoval, vstal, seděl v prachu a začal si třít pohmožděný loket. Jeho bledé rty neustále šeptali nějaká slova. Naklonil jsem se k němu a podařilo se mi rozeznat. Satan. Satan. V pověrčivé hlavě Majida nepochybně vyvstala myšlenka, že vše, co se stalo, bylo dílem ďábla, šajtana. A těžko jsem mohl odradit Tatara, který tvrdošíjeně spojoval neštěstí, která se nad námi rozpoutala, s ďábelskou roklí, u které zemětřesení zastihlo náš nešťastný kabriolet. Pár minut jsme se nehnuli z místa kolem Majidomu a instinktivně se připravovali na nové otřesy. Zdálo se však, že otřesy ustaly. Podařilo se jim v nejkratším možném čase poměrně silně změnit oblast, což jsem obdivoval minutu před tím vším, co se stalo. Nejmarkantnější byla změna moře, které bylo vzduté a nyní pokryté obrovskými vlnami narážejícími na břeh. Z dálnice se do hlubin Shaitandere valilo několik velkých kamenů. Ďáblův prst ležel na dně rokle jako padlá, tesaná věž. Na stejném místě, vedle ďáblova prstu, v keřích divokých růží, které si razily cestu mezi kameny, bojoval s žalostným řevem kůň. Zapletená do postroje rozdrtila kopyty to málo, co zbylo z lesklého kabrioletu. Poslední vypadal nešťastně. Jeho kola se proměnila v hromadu třísek. Hedvábné polštáře s princovými erby byly roztrhané na cáry a vysoká žlutá záda byla napůl prasklá. Co kameny nedokončily, završila kopyta křečujícího koně. Zmateně jsem se podíval na Majida. Co mám dělat? Tatar beze slova odhodil vestu, sundal si boty, kývl hlavou ke mně a začal rychle sestupovat dolů, opatrně se přidržující žulových římz. O minutu později byl poblíž pozůstatků kabrioletu a zraněného zvířete. Pozorně jsem sledoval, co dělá. Majid si prohlédl koně, zvedl hlavu, jako by hledal mé oči, a zavrtěl hlavou. Jeho gesto mělo znamenat, že kůň skončil. Ve skutečnosti z ucha rozbitého zvířete vytékal pramínek krve. Majid vysvobodil zvíře z postroje, který ho zaplétal, z nějakého důvodu položil hlavu koně na kámen a začal šplhat nahoru. Zmatení jsme pokračovali v cestě pěšky. Majid šel, těžce přešlapoval a soustředěně o něčem přemýšlel. Satane, řekl znovu, zvedl hlavu a podíval se na mě. A znovu jsem se pokusil dát pověrčivému Tatarovi krátkou přednášku o tom, co znamená zemětřesení a proč k němu dochází. Ale tvrdohlavý Majid si stál za svým. Do Sudaku to byly 2 nebo 3 kilometry. Tu a tam podél silnice nacházel Majid, který znal každý centimetr této země, zvláštní změny, posouvající se kameny a na některých místech mělké trhliny, které zvrásňovaly dálnici. To už jsme se blížili do okolí malebného místa, kdysi slavné janovské kolonie. Z dálky se na bezmračné obloze rýsovaly obrysy starobylé pevnosti Sudak, písečně žluté pevnostní stepy a vysokých, rozeklaných, malebných janovských věží. Najednou se Majid zastavil a ukázal prstem doprava. Podívaná, která se nám otevřela před očima, patřila k neobvyklým. Tatarská bouda, přilepená ke skále, byla rozdělena na 2 části. Stěna a dřevěný balkon, zničené, ležely poblíž a zaplňovaly Tatarovu malinkou vinici. Celý vnitřek domu byl vidět, jak se to stává na jevišti, kde není 4. stěna. Kolem pobíhaly děti kávové barvy a něco křičeli v neznámém jazyce. Majitel domu byl zmatený při pohledu na zničené obydlí. Jeho žena, trochu vrázčitá Tatarka, zabořila tvář do šátku, hořce vzlikala. Nemělo cenu se zastavit. Netrpělivost nás hnala vpřed, abychom zjistili, co bude dál, co je tam, kde jsme nebyli, co znamená vše, co zažijeme během pouhých 5 mimořádných sekund. A Majid a já jsme rychle šli po dálnici a nechali jsme daleko za sebou, na dně rokle Shaitandere, umírající zvíře a rozbitý žlutý kabriolet. Na úpatí sopky Karadab. 12288. Přichází, proč si dělat starosti? Miláčku, ty nevíš, bez vody jsme polovina práce. Ale víváš, Khalil, že dnes je potřeba voda? Nikdy nevíš, je tak pomalý, tenhle Khalil. Jak divné,
není v okolí jediný zdroj ani jeden pramen? Děláš si srandu. 16 let žiju mezi těmito horami. Znám tu každý kámen, každý čtvercový vershok, lépe než vlastní ruku. Nedostatek vody byl vždy bolavým bodem našeho Karadagu. No a co studny? Velals? Vykopali jsme je na desítkách míst. Beznadějně. Karadag je bez vody. Déšť nás mohl zachránit. Ale déšť v těchto místech, víte sami, je taková vzácnost. Postavili bazény, nádrže pro případ deště, ale je to málo platné. Nebude pršet. Ale není někde dole v údolí pramen? Váš hrozný Khalil odtamtud nese vodu do Karadagu. Tak co? Jako co? Vodovodní potrubí. Miláčku, ty se směješ. Spíme a ve snu vidíme instalatérské práce. Ano, peníze, kde vzít peníze? Na zásobování vodou potřebujeme 10 000 na jednou a naše stanice je chudá, zbídačená. Pokud instalatérské, posuďte sami. Jen za sladkou vodu utratíme 500 ročně. Na okamžik oba účastníci rozhovoru mlčeli. Rozhovor se odehrál na plošině posypané žlutým pískem poblíž velké bílé budovy. Oblast lemovala kustovnice španělská, jejíž květy byly jiskřivě citrónově žluté. Okamžitě, jako by byl potřísněn krví, vykvetl obrovský keř granátového jablka. Mezi keři je lavička a stůl. Jeden z účastníků rozhovoru seděl na lavičce, opíral se lokty o okraj stolu, zatímco druhý přecházel sem a tam po místě, nervózně hleděl na cestu, která se stupovala z místa, zadíval se do prohlubně a zašel daleko, do údolí Otuzy, kvetoucí na úpatí hory Karadag. Před očima muže sedícího na lavičce hluboko dole se otevřelo nekonečné moře. Vroucí svěže zelený proud vinic jako by se řítil pod ně otuzského údolí a vtrhl do moře, do modré zátoky, kterou na západě rýsoval mis Meganon. Meganon klouzal do moře z okraje údolí. Ohnivě červená, nahá, vypadá jako pyramida se zkráceným vrcholem. Na východě, vedle místa poblíž bílé budovy, se tyčila starověká vyhaslá sopka Karadag. Z místa na Karadag to vypadalo jako co by kamenem dohodil. Hnědý vrchol, pokrytý černým lesem, dominoval paritě. Na svazích hory láva stuhla jako obří jehly, vulkanické bomby se hromadily a výchozy uhelně černého čediče potemněly. Všechno kolem bylo spáleno tady, na výšině vyvýšené nad mořem a nad údolím Otuzkaja, které kvete dole. Suchá tráva a sud. Ani kapka vody. Ani keř zeleně. A pouze květiny, pečlivě pěstované rukou lidí ztracených v horách před osamělou bílou budovou, narušovaly majestátní sklíčenost krajiny. Muž sedící na bílé zahradní lavičce dychtivě hleděl na vinice v údolí Otuz, na vzdálený mis Meganon a na modrou mořskou zátoku. A co nejpozorněji, bizarní formy starověké sopky, která se tyčila poblíž. Zřejmě právě dorazil do těchto míst. Všechno mu bylo neznámé a po vzdáleném a šedém Leningradu bylo všechno neobvyklé. Druhý, středně vysoký, blondák se světlou kozí bradkou visící na bradě, celý oblečený v bílém, neklidně přecházel sem a tam, pokrčil rameny a nahlas káral Khalila. Z bílé dvoupatrové budovy s prostornou prosklenou verandou vyšel mladý muž v šortkách s frustrovanou a utrápenou tváří. V rukou držel zmačkané a krvavé peří nějakého ptáka. Přešel k blondýně. Ach, Alexander Fjodoroviči, řekl mladý muž žalostně. Ten padouch sežral mého drozda skalního. Znovu. Alexander Fedorovič, blondák, zděšeně zvedl ruce k nebi. Ten padouch brzy sežere celou naši stanici, všechny drogy. Dmitrij Vasilievici, měl bys ho alespoň zavřít. Vždyť je to nemyslitelné. Zamčené, ale málo použitelné. Nevyhazujte padoucha. Ne. Samozřejmě to nevyhazujte. Mladík v šortkách litoval všeho, co zbylo z kamenného drozda, peří pokrytého krví, a vrátil se do bílé budovy. Alexander Fedorovič se obrátil k nováčkovi sedícímu na lavičce a vysvětlil rozhovor o padouchovi. Villain je naše kočka. Dopřáváme si. Potřebuji, myši, víš. A navíc je to nuda. Dostali kočku. Ano, v poslední době tropí triky v kanceláři Dmitrije Vasiljeviče. Toto je mladý vědec. Má na starosti naši zoologickou ordinaci. Sám se loví, sám vycpává plyšáky a padouch požírá jeho ptáky a zvířata, než z nich udělá plyšáky. Jeho partner se podíval na Karadaga a s povzdechem řekl. Je dobré být tady. Pokuta? Báječné. Zářil Alexander Fjodorovič. Raději to nenajděte. Karadag je perlou Krymu. A kdo ví o Karadagovi? Kde se to ví? Jak jsem si zvykl na tuto horu. Za 16 let jsem odsud možná odešel jen 3x. Ano, a budete s námi pracovat v praxi 2 nebo 3 měsíce a nebudete chtít jít do svého Leningradu. Karadag je však dobrý, jeho krásy jsou odsouzeny k záhubě, milí soudruhu. Jak to? Už jste slyšeli o pucolánu? Nikdy. Víte, pucolán je produktem sopečné činnosti. Spolu s vápnem dává silné pojivo. Ve stavebnictví je tato látka mimořádně cenná. Mimochodem, byl znám již starému Římu.
Mimochodem, právě na tomto pucolánu bylo postaveno slavné římské koloseum. A co s tím má společného Karadap? Karadap? Promiňte, ano, Karadap je obrovská truhla plná vzácného pucolánu. Bude čas, lidé sem přijedou s auty a krumpáči, vykopou, zničí náš úžasný Karadap. Vytáhněte pucolán. Ale kromě toho se zdá, že jste tu objevili nějakou anomálii? Blondýnka se urazí. A vůbec ne některé, ale mají velmi velký vědecký význam, má drahá. Magnetická anomálie v Karadagu mění celou představu o vlastnostech hornin. Konec konců se obvykle věří, že magnetická anomálie je spojena s magnetickou železnou rudou. To je mimochodem základem pro objev v Kursku. Karadag ale ukázal, že magnetické jevy jsou možné i při úplné absenci magnetické železné rudy. Ne, ne, tato úžasná hora je plná mnoha vědeckých jevů, které dosud nebyly objeveny. Nenadarmo je Karadag jednou z nejsložitějších geologických oblastí. Ostatně právě zde, v tomto málo známém koutě východního pobřeží Krymu, dochází ke zlomu dvou tektonických linií stavby zemské kůry, kavkazské a krymsko-balkánské. Konečně, Karadag je jediná sopka na pobřeží Černého moře. Promiňte, Alexander Fedoroviči, ale co Castel, Fiolent a Judat? Moji milí, ale to všechno jsou jen výběžky sopečné hmoty, takzvané vnitřní erupce, lakolity. Karadag je jediná sopka, prastará vyhaslá sopka. Mluvčí se náhle zastavil, podíval se ještě jednou neklidně směrem k údolí Otus a cestou si ničeho nevšiml a vzrušeně rozpřáhl ruce. Nejde to? Zeptal se jeho partner. Ne, ten Khalil je blázen. Mluvčí pokrčil rameny. Jak zvláštní, každopádně. Musíte se odpoutat od vědecké práce a věnovat spoustu energie ekonomice. A vy jste přednosta stanice, vy jste profesor, slavný vědec. Jméno geologa Sluckého je všem dobře známé. Profesor se zasmál. Má drahá, nejsou tu žádní lidé. Nikdo do práce. Vše si musíte vytvořit sami. Jsem tu 16 let. Ano, 14 let od smrti Vjazemského jsem vedl stanici. Ach, Vjazemský. Konec konců, zdá se, že je zakladatelem? Samozřejmě. Je to můj učitel. Bohužel o tom málo kdo ví. Ale tohle je jeden z našich vynikajících vědců. Mohl bych vám vyprávět jeho příběh. Úžasný příběh. A než účastník šťastně pokýval hlavou, slavný vědec, vzrušený vzpomínkami na svého učitele, se posadil na lavici a začal mluvit. Vjazemský je mimořádná osobnost. Člověk, o kterém by měla být napsána fascinující kniha. Pro všechno v životě tohoto muže je každý jeho krok plný významu a dokáže upoutat pozornost i těch nejzvídavějších lidí. Kdo to byl? Narodil se v rodině žalmisty v provincii Ryazaň. Navzdory extrémně nepříznivým podmínkám, které ho obklopovaly od dětství, nekulturnímu prostředí, ve kterém vyrůstal a byl vychován, ve kterém se formoval jeho vkus, jeho myšlení, sympatie a charakter, se Vjazemský pevně rozhodl stát se vědcem. Možná v tomto mladém muži bylo něco z Lomonosova. Předčasně opustil rodinu. S neuvěřitelnými obtížemi si vydělával na živobytí. Studoval, jak se říká, na měděné groše a nakonec vystudoval Moskevskou univerzitu s vyznamenáním. Vjazemský, zdá se, byl doktor? Ano, byl i nebyl lékařem. Byl víc než doktor. Nebylo v povaze Vjazemského uzavírat se do jedné samostatné vědecké disciplíny. Okruh jeho znalostí byl nesmírně rozsáhlý, nesmírný. Tady třeba. Stačí říct, že po absolvování lékařské fakulty nečekaně pro všechny vybral téma své diplomové práce. Jevy elektřiny v rostlinách. Povoláním lékař, pracoval hodně v biologii, studoval specificky jevy elektřiny ve světě zvířat a rostlin a zároveň hodně pracoval v oblasti sociální hygieny. A zároveň Vjazemský nepřestal praktikovat jako lékař. Všechno mu ale nestačilo. Jednou tato pozoruhodná osoba upozornila na obrovské množství vědeckých sil, které pro stát mizí. Carská vláda vyhnala vyspělé prvky tehdejší inteligence, revolučně smýšlející profesory a vědce. A Vjazemský se rozhodl takto. Pokud není možné okamžitě propustit všechny tyto lidi, je možné alespoň dát těmto vědcům příležitost studovat v jejich specializaci? A tak Vjazemský jde do Petrohradu. Je v ministerských předních místnostech. Obpodává žádosti, obtěžuje. Přijde s projektem, který ho stojí příliš mnoho. Od přírody nadšenec se odvážil předložit carským ministrům projekt, v němž navrhoval vytvoření vědeckých laboratoří a všemožných vědeckých společností v místech exilu pro vědce. Konec konců plýtváš vědeckými silami země, křičel Vjazemský na adresu carských ministrů. Případ skončil tím, že sám autor projektu byl téměř vyhoštěn na Sibiř. Vjazemský se na své cestě sotva dokázal dostat z Petrohradu. Několik let strávil na toulkách ve vědecké práci. Nepřestal se starat o osud vědců, kteří nemají možnost pracovat v řádných podmínkách. Po krátké době už běhal s novým projektem. Tak mluvil tentokrát.
Vědci žijí ve velkých městech, hlavních městech, kde je věčný hluk, stísněnost, nervózní napjatá atmosféra, která je neustále odvádí od jejich vědecké práce. Je potřeba vytvořit jakýsi vědecký ostrov pro vědce. Musíme je vyrvat z velkých měst, poskytnout jim příznivější podmínky pro práci, ticho, zdravé klima a pohodlné prostředí pro laboratorní experimenty. Tato myšlenka Vjazemského pronásledovala a po mnoho let s ní spěchal. Hodně se toulal. Možná víte, že před čtvrtstoletím bylo východní pobřeží Krymského poloostrova málo známé? Turisté ho téměř nikdy nenavštěvovali a na východním pobřeží v té době nebyly žádné chaty, kterých je na jižním pobřeží Krymu tolik. Vjazemského přitahovala drsná krása těchto pouštních míst, divoká nedotčenost starobylých zátop Koktebel, Otus, Karadag a Sudak. Dlouho bloudil v těchto místech, šel sám dnem i nocí. Jednou se Vjazemský ztratil v horách. Ocitl se v neznámé oblasti a začal ji prozkoumávat. Vyšplhal na vrchol vyhaslé sopky, našel zde čedičové bomby, zbytky pradávných lávových výběžků. Viděl ústí sopky, posunuté na bok a nyní dobře viditelné z moře. Viděl nejbohatší flóru a faunu, která poskytovala nesčetný materiál pro vědecké experimenty. Osud Karadaga byl spečetěn. Ano, ano. Kde najdu nejlepší místo k vytvoření vědeckého krbu, o kterém můj učitel snil? Jaké příležitosti poskytuje Karadag vědcům? Vyhaslá sopka poskytuje obrovské pole pro práci geologa. Ostatně nikde nelze najít tak jasný obraz dávné sopky, protože nikde není struktura produktů sopečné činnosti tak odhalena. Moře zároveň vyřešilo otázku zřízení biologických průzkumů, výšin hor, o meteorologických pozorováních, flóře a fauně, o práci v zoologii, botanice a entomologii. Vědcům by zde nic nepřekáželo. Kde najít šťastnější kombinaci okolností? A Vjazemský se pevně rozhodl. Vznikne zde první vědecká stanice, úkryt pro vědce, laboratoř pro každého, kdo chce dělat vědu. Podle Vjazemského by stanice měla být přístupná i těm, kteří nemají zvláštní akademické tituly. A odsud vyjdou noví Lomonosové, rád říkal. Na místě současného nádraží byl kdysi opuštěný statek. Vjazemský ji koupil zpět a za použití peněz nashromážděných vlastní prací začal stavět budovu stanice Karadag. To bylo přesně před 20 lety. Vjazemský zemřel v roce 1914, dlouho předtím, než byla dokončena stanice, které zasvětil celý svůj život. Byl to můj učitel. Začal jsem zde pracovat ještě před Vjazemského smrtí a po jeho smrti, před 14 lety, jsem byl jmenován přednostou stanice na hoře Karadag. Všechny ty roky, těžké roky války a revoluce, kdy i náš hornatý ostrov tak říkajíc přepaden, jsme den za dnem dokončili stavbu této první a jediné vědecké stanice v Sovětském svazu, která nyní nese jméno svého zakladatele. Profesor dokončil svůj příběh, pohlédl na hodinky a znovu sepjal ruce. 4 hodiny a Khalil je stále pryč. Opustil mladého praktikanta, který právě přijel pracovat na vědeckou stanici a šel se postarat o dům a hledal svobodného muže, kterého by poslal pro Khalila, který nechal horské ostrovany bez vody. A příchozí překvapeně hleděl a naslouchal životu vědeckých poustevníků, pár lidí odříznutých od zbytku světa na horských výšinách, na úpatí prastaré sopky, kteří zde trávili všechny své dny velkou nenápadnou prací. Nakladatelství ZIF vydalo kromě jiných knih od Dr. I. M. Sarkizova Seraziniho. Léč se sluncem. 3. Vit. 208 TS. 85 k. A moře a řeky jako zdroj zdraví. 2. Vit. 112 TS. 60 k. Předplatitelé Pathfinderu mohou získat obě tyto užitečné a zajímavé knihy za 90 kopejek. Samostatně, první za 60 kopejek, druhý za 35 kopejek, zaslání této částky ve známkách na adresu. Moskva, Centrum, Pskovský per. D. Č. 7 akc. Et. Nula v země a továrna. Zaslání uvedených knih je na náklady nakladatelství. Nejkrásnější jazyk spisovatele lékaře, jeho podání plné obraznosti a poezie, znalost helioterapie, jasně odlišují knihu od naší vědecké literatury věnované nauce o zářivé energii. Opatrný přístup, četné náznaky z oblasti praktického použití slunce, zařaďte knihu Heal Bithesun do řad nejpotřebnějších a nejrozšířenějších průvodců. Dopřejte si slunce, recenze prof. S. Vermela. Kniha Dr. Sarkizova Seraziniho slouží jako dirigent myšlenky využití mořského a říčního koupání jako jednoho z nejrychlejších způsobů, jak otužovat a zlepšovat zdraví obyvatel země. Práce Dr. Sarkizova Seraziniho může být referenční knihou pro lékaře a pro všechny, kteří jsou málo obeznámeni s pozitivními a negativními stránkami používání mořských a říčních koupelí. Moře a řeky jako zdroj zdraví, recenze prof. Andrejeva. Pod vedením Dr.
I. M. Sarkisova Serazimiho vydalo nakladatelství ZIF také průvodce Krym, 416 stran, 8 map a 30 kreseb. C. Vázaná jedna str. 50 k. Svět zvířat Austrálie. Článku na 3 obálce a mapě na 4 obálce. Zleva doprava, shora dolů. Rosnička Klokan 2. Rájové 9. Vlk Vačnatý 3. Kasuár 11. Lirebird 13. Talegalla 14. Klokan Obrovský 1. Emu 10. Kakadu Přilbový 17. Hatteria 15. Horntoot Ceratodus forsteri 16. Platypus 4. Echidna 5. Corella 6. Noční papoušek 8. Bezkřídlé Kiwi Kiwi 12. Papoušek Nestor 7. Tracker mezi knihami. Chránič je neviditelný. Stalo se to zcela nečekaně. Jack byl unavený nervózním čekáním, zapálil si roh a usnul. Probudil ho zvuk rozbitého skla a suché cvakání kulek na sádrové stěně. S klesajícím srdcem vyskočil na nohy. Takže tohle není sen. Takže ve skutečnosti začalo povstání dělníků ve slavných amerických továrnách na zbraně Massena. Jack byl přesvědčen, že jeho Gloriana, do které vkládal tolik nadějí, je s ním. Zařízení bylo v Semišovém sáčku na hrudi. Nikdo neví o existenci tohoto mimořádného vynálezu a to vám umožní podniknout ty nejneočekávanější a nejodvážnější kroky. Zaváhal a chvíli přemýšlel. Bylo zcela přirozené jít k dělníkům, střílet na vojáky. Jack si ale uvědomil, že on, majitel Gloriany, která díky temným paprskům, které vyzařuje, člověka během okamžiku promění v neviditelnost, by měl pro dělníky zvolit jiný druh pomoci. Nedržet ji v tašce, ale dej to do akce. Jack se úplně uklidnil a v obchodně veselé náladě se běhl po schodech dolů. Brány byly zabarikádovány. Ale Jack tam nešel. Znal tajnou chodbu z muničního skladu do zadní uličky za hlavní tovární budovou. Jack uvedl Glorianu do akce a vylezl na ulici. Východ z kopky byl posetý sudy a krabicemi, které ho dokonale maskovaly. Jack se poškrábal na hřebících trčících z krabic, ale nevěnoval tomu pozornost a spěchal do nepřátelského velitelství. Ředitelství bylo umístěno v budově elektrárny. U vchodů stály po zuby ozbrojené stráže, ale neviditelný Jack kolem nich proklouzl. Několik kulek vedle něj cvaklo do zdi. Jack se mimo děk otřásl. Tohle byly kulky jeho kamarádů, dělníků. Snadno se tak může stát, že při jejich pomoci spadne z vlastních střel. Zvláštní situace, pomyslel si. Ale co dělat? Když Jack stoupal po schodech, narazil na důstojníka, který od zřízence přebíral krabici nábojů do revolveru. Následoval důstojníka a opatrně mu odřízl pouzdro na revolver. Přivlastnil si tuto legitimní válečnou kořist pro sebe a vstoupil do úřadu plukovníka, který měl na starosti operace proti dělníkům. Plukovník dal důstojníkovi rozkaz, aby telefonicky přivolal posily, aby obklíčili závod ze všech stran. Do obležení elektrárny bylo posláno příliš málo vojenských jednotek. Počkejte chvíli, zakřičel plukovník na důstojníka, který se otočil k odchodu. Telefon pro dvě zbraně, které mají být dodány. Sakra, zničím celou rostlinu, pokud se nevzdají. Jack si uvědomil, jaká tragédie se chystá. Rozběhl se za důstojníkem, předběhl ho a skokem do telefonní budky rozbil rukojetí revolveru přístroj a přetrhl drát. Důstojník okamžitě vběhl do budky, popadl dýmku a zmateně zíral na tu zkázu. Co to? Začal, ale nedokončil. Jack ho obratnou ranou srazil k zemi, několikrát ho udeřil do hlavy rukojetí poškozeného revolveru, hodil ho blízko důstojníka v bezvědomí a když si vzpomněl, že má v kapse vlastního Browninga, popadl ho a běžel zpět k plukovník. Najednou celou stanicí otřásla těžká rána. O minutu později vybuchl druhý. Údery se opakovaly stále častěji, se zarputilou pravidelností. Jack pochopil, co to znamená. Přinesli zbraně. Očividně dorazili kromě rozkazů plk. Jack bledý hněvem, se zakalenýma očima, s podivnou bolestí ve spáncích vtrhl do plukovníkovy kanceláře a téměř bez zamíření ho na místě zabil jednou ranou. Vše, co následovalo, se stalo jako v oparu krvavého snu. Když se kolem padlého plukovníka shromáždili zmatení důstojníci, zřízenci a zřízenci, Jack vyskočil z místnosti a rozběhl se ke zbraním. V uších mu zvonilo. V krku měl sucho a v očích purpurově červené kouřové mraky. Ale teď přesně věděl, co musí udělat. Nepozorován okolím Jack přistoupil k dělu, naplnil ho zeminou, pískem a sutinami a velkoryse zatloukl ústí. Poté, co utěsnil důkladně nabitou zbraň, udělal to též s další zbraní. Pak přelezl polorozpadlé brány nádraží a vběhl do uličky, aby se vrátil podzemní chodbou do továrny. Jack otevřel oči. Co to bylo? Nerozuměl absolutně ničemu. Do očí mi dopadalo jasné sluneční světlo. Všude kolem bylo ticho. Není to sen? Až teď si všiml, že leží na posteli.
Přistoupila k němu dívka v bílých šatech a bílé šále. Jak se cítíš? Zeptala se. Kdo mě vyzvedl? Co se mi stalo? Zeptal se místo toho Jack. Můj otec tě našel. Leželi si na zemi v uličce poblíž továrny. Pravděpodobně jste byli šokováni. Nyní jste s přáteli. Poslouchej, řekl Jack úzkostlivě dívce. Jak to tam všechno skončilo? Tam, v naší továrně. Chceš vědět, jak to skončilo, řekla dívka zamyšleně. Povstání je rozdrceno. Ach, Jack bolestně zasténal. Dělníci hrdině vzdorovali. Způsobili vojákům těžké ztráty. Mají hodně mrtvých. Plukovník Smith je zabit. Dvě zbraně byly vyhozeny do povětří. Vyhodit do povětří? Vykřikl Jack. Myslel jsem si to. Co jsi smyslel? Byla dívka překvapená. No, nic zvláštního, řekl Jack. Ale řekni mi, prosím, vzpomněl si náhle a rozrušil se, když mě tam, poblíž továrny, vyzvedli, ležel kolem mě takový přístroj, víte, jako vidlička. Ano, ano, přerušila ho dívka rázně. Sám jsem to sebral a přinesl jsem. Je tady. Jack okamžitě pocítil úlevu od srdce. No nic, pomyslel si. Takže stále můžeš bojovat. Tato epizoda je převzata ze sci-fi románu Borguse Nicholsena Massena, str. 180. C. 1. Ve složce 1. 25 kopejek vydaného nakladatelstvím Ziff, v němž se odvíjí obraz revolučního boje amerických dělníků a celkem názorně je vykreslena zrádná taktika TZV. Pacifistů, převlečených agentů německého generálního štábu, akce se odehrává za světové imperialistické války. Neobvyklá proměna. Malíř Lavouzin si ve svém pokoji šněroval boty, když se ozvalo zaklepání na dveře. Přihlásit se. March, nedávný náhodný známý umělce, přišel a zastavil se. Lavouzin, který k němu seděl zády, si pohrával se strunou. Možná jste zaneprázdněn, monsieur Lavouzine? Ne. Francouz se zarputile neobrátil na Marche. Promiň, ale nemohli si na mě zapomenout. V tomto. Vzpomínám si, posaď se přerušil ho Lavouzin a šukal druhou botu. March popadl opěradlo židle. Máte divný nábytek, při lehkém dotyku se drolí. Možná. Když cestujete, málo si všímáte podmínek. V Anglii vás přijmu v atmosféře odpovídající mé královské hodnosti. Povězte mi, pane Lavouzine, kdy to s vámi začalo? To znamená, vinen, chci se zeptat, jestli vaši rodiče trpěli? Žádám vás o dodržování etikety, zamumlal Lavouzin. A pokud možno méně podivných výrazů, pane. Mladík vytáhl krabičku od cigaret. Mohu nabídnout vaši výsosti. Děkuji, otočil se Lavouzin. March upustil pouzdro od cigaret, chytil se za hlavu a stuhl s otevřenými ústy. Hladce oholená, mírně skeptická tvář k němu vzhlédla. Cizinec přimhouřil oči. Levou rukou klidně uhladil anglický rozchod. Vaše rozpaky jsou pochopitelné, pane. Pokrčil rameny a pomalu upustil neznámo. Omlouvám se, chtěl jsem vidět umělce Henryho Lavouzina a zdálo se mi, že jsem slyšel jeho hlas. March spolkl sliny a nespustil z cizince oči. Ano, schoval jsem to v sobě, pane. March poslouchal. Známý, trochu chraplavý hlas Lavouzina patřil mladému muži s rozchodem. Ale, pane, jsem ztracen. March si olízl suché rty. Sakra, nedotýkej se mě, nebo ti strhnu masku. Zkus to. Cizinec vzal Angličana za ruku a nehtem mu přejel z čela na bradu. Skutečné tělo, zašeptal March a jeho oči byly upřeny na známé šedé oči. Patentovaná lidská kůže, řekl cizinec. Vidím, cítím. Ale co to znamená, pane? Muž pokrčil rameny. Jsem unavený z toho, že jsem Lavouzin. Reinkarnoval jsem se. To je vše. To je nesmysl, zašeptal March nejistě. Z hlediska zdravého rozumu, usmál se muž s rozchodem záhadně, ano. A když se podíváte tak, že život je plakát a všechny barvy vesmíru jsou vám k službám, bude to jednodušší. Vědo, milý Marchy, vědo. Takže ty jsi Lavouzin? Umělec se uklonil. Ale, pane, to není možné. March praskl. Poslouchej, drahá. Tvůj obličej mi připomíná pochybujícího idiota, jako například. V té době bylo mnoho důmyslných objevů lidstva, poznamenal smířlivě Lavouzin. Právě jsem dokázal, že se mýlíš a budu muset vzít zpět to, co jsi řekl o tom, že jsem blázen. Rozhodně. Omlouvám se, jsem připraven přiznat, že jsem štěně už jen proto, abych vás mohl následovat celý život, pane Lavouzine, jestli se tak dá říkat. Umělec se na něj přísně podíval. Samozřejmě, jsem pro tebe Lavouzin. Pro ostatní. Podejte mi ruku, Marchy. Myslím, že budeme přátelé. Anglo-francouzská aliance, odpověděl Marx polovičním úsměvem. Lavouzin sebou trhl. Bude to vypadat jako podvod. Prostě obchodní aliance. Ale jak jsi to zvládl? Pane Lavouzine, přiznejte se, že jde o vtip. Jsi nenapravitelně hloupý, March. Mluvte příliš dlouho. Preparáty, chemie, slitiny, kůže nějakého zvířete, celá dílna. Nic si nepamatuji. Byl to nějaký druh transu.
Kromě toho jsem toho muže sledoval víc než jeho práci. Lavouzine, říkáš, že věda je díl na šílenství? Možná. Šel jsem dál. Rád bych otestoval jednu tvrdohlavou formuli Angličana, zdravý rozum. Proto byla potřeba tato transformace. Ale dost řečí. Pusťte se do práce, Marchi, nebo malíř ukázal na dveře, jste volný. March několik minut váhal. Pusťte se do práce, pane Lavouzine. Nevím, co chceš, ale já jsem tvůj. Jednou se zblázním a teď už mě to nezajímá. Lavouzin se usmál. Vezměte noviny, rozložte první stránku. Princ z Valesu cestuje, četl March. Co tam vidíš? Zeptal se rychle Lavouzin. March pohlédl na umělce, pak na portrét v novinách a přejel si rukou po čele. Jste, pane? Jsem velmi rád, že slyším toto vyznání z vašich úst. March unaveně klesl na postel. To je nad můj zdravý rozum. Ale, Lavouzine, kdo z nás se zbláznil? Teď to nevím jistě. Uklidni se, vesmír se zbláznil. Ty a já jsme stělesněním zdravého rozumu. March šel druhý den do Lavouzinova ateliéru a nikoho tam nenašel. March nevěřícně roztrhl obálku, která ležela na stole. V poznámce stálo. Drahý příteli, byl jsem nečekaně povolán do Londýna kvůli záležitostem národního významu. Přijď, jestli chceš. Čekám na následující adrese. Pizzadilly, Normandy Hotel. Zeptejte se pod jménem Archibald Gleddon. Váš Anders Lausen, P. 2TV. March cítil bolest na hrudi a zmatek v myšlenkách, odpojil zástrčku a všiml si peněz na stole zakryté novinami. 300 franků na kreditních kartách. Tento úryvek je převzat z knihy Anatolie Šiška Konec zdravého rozumu, str. 144. C. 1. Která právě vyšla v edici ZIF. Tento satirický román s nádechem fantazie zžíravě zesměšňuje tradiční zdravý rozum anglické buržoazie a obecnou reklamní a podnikatelskou zaujatost kapitalistické kultury. Román obsahuje řadu známých anglických veřejných osobností známých široké čtenářské obci. Redakční. Nezapomeňte vyplnit předpodpisový formulář přiložený k tomuto vydání a zaslat jej co nejdříve do redakce Pathfinder. Tracker mezi noviny. Canopus, střed vesmíru. S prvními lekcemi světové vědy tak pevně ovládáme myšlenku našeho slunce jako největšího svítidla vesmíru, že si jednoduše nedokážeme představit existenci hvězdy větší než slunce. Ale je tu taková hvězda. Toto je Canopus, největší z největších svítidel, která se po mnoho let jevila očím vědců jako nejobyčejnější hvězda. Veškeré představy o skutečném středu světa zásadně zničily výsledky práce astronoma Walkeyho, který se výzkumu této hvězdy věnoval desítky let. Výsledky Walkeyho pozorování jsou úžasné. Objem Canopu je 2 420 000 krát větší než objem Slunce, TZN. Hmotnost Canopusu je tak velká, že k vytvoření další podobné nebeské koule bylo potřeba tolik materiálu, kolik by bylo potřeba na výrobu 3 146 miliard tak ubohých koulí, jako je naše Země. Canopus je od nás vzdálen jen 489 světelných let. To znamená, že slabé blikání této bezvýznamné hvězdy, kterou dnes astronomové uvidí ve svých dalekohledech, k nám ve skutečnosti poslal Canopus již v září 1438. Paprsek světla se pohybuje rychlostí 300 km za sekundu. Jednoduchým vynásobením můžete vypočítat, že ze Země do Canopus po ruce 4 kvadriliony 629 bilionů kilometrů v přímce. Walkey tvrdí, že Canopus je skutečným středem vesmíru, ve kterém celá naše sluneční soustava hraje velmi, velmi malou roli. Koms. Pravda. Země černého zlata. Bohatý chanát ze Shirvanu zasahoval do Kaspického moře s kamennými zdmi a rozeklanými věžemi pevnosti. Větry foukaly na holé břehy slaných bažin, karavany se houpaly v stepních oblastech. Bohatý chanát Shirvan a Azerbajdžán byl střídavě obsazen útokem Peršanů, Turků a Rusů. Stenka Razin sem se stoupila podél Volhy. Nedaleko Sabunchy se nachází jeskyně pojmenovaná po něm. Říkají, že se v něm skrýval před carskými vojsky, které ho pronásledovali. Orientální pohádka ale skončila, na slaných bažinách se začal vytvářet nový život. Ropné plošiny pokrývaly břehy moře černými pyramidami. Olej nalitý v hojných proudech, černá krev země, černé zlato. Aby člověk dostal uhlí ze země, musí se dostat hluboko do jejich útrob a zakousnout se do uhelných slojí a vyhodit je na povrch výtahy. Ropa se snáze získává. Tam, kde průzkum odhalí ložiska ropy, jednoduše vyvrtají díru o průměru 8 až 10 palců, vrty. Dříve se vrtalo příklepovou metodou, dlátem. Studna dlouhá 300 minus 400 metrů byla někdy vrtána déle než 6 měsíců. Když se udidlo dotklo ropného ložiska, ropa byla tlakem plynu vymrštěna nahoru a rozbíjela se ve vysokých fontánách a rozlévala se do obrovských jezer. Nezbývalo než to posbírat.
Když tlak plynu zeslábl, byl do studny spuštěn bajler, 15-metrové válcové vědro. Záchranář nabral ropu, ta byla na laně vytažena na hladinu a vyprázdněna do nádrží. Tomu se říká tartanový olej. Nyní zůstává na podílu vykupitelů nevíce než 30 produkce černého zlata. Vrtají vrtáky, které rychleji pronikají hlouběji do země. Vznikající fontána je okamžitě spoutána silnými trubkami. Bublající a rozhořčená ropa proudí do skladovacích zařízení a plyn zachycený speciálními zařízeními jde do světelných domů. Když se fontána uklidní, je nainstalován elektromotor, který nepřetržitě čerpá olej. Olej byl vyvržen na povrch. Teď ji musíme předběhnout. Na polích nejsou vidět vůbec žádné vozíky. Jen naftový kukač funí, vláčí zemi, písek a dělníky z pole na pole. Ale kam vkročíš, tam je roura. Obrovské desetipalcové, tenké třípalcové, propletou každou věž, jdou jak na povrchu, tak pod zemí. Ropa teče potrubím do Černého města. Zde se v rafinerích zahřívá a postupně uvolňuje benzín, petrolej a mazací oleje. Světový průmysl není spokojen s uhlím. Kapitalistické země soupeří o ropné bohatství země. Ostrý zápach černého zlata je prosycen mezinárodními vztahy. SA. První dvě místa ve světové produkci ropy zaujímají ENS a Mexiko. Třetí místo je pevně obsazeno SSR. Sovětský Azerbajdžán je centrem ropného bohatství celého světa. Zásoby ropy u pobřeží Kaspického moře nelze počítat. Nad každým zásobníkem ropy již byla postavena věž. A člověk tlačí moře, vytrhává mu dno, naplňuje zátoku Bibi Heibat a tam, kde loni spěnil příboj, se dnes derou nahoru bílé věže, ještě neznečištěné ropou. Proletář. Nesmrtelný. Kancelář. Stojí v pořádku, posetá papíry stoly. Pera, kalamáře, těžítka a další nevinné atributy institucionálního použití. A nyní, vybuchující klid barev kanceláře, leží stříbrno-bílé, žluté a růžové zámotky na obyčejném balicím papíru. Malé, oválné, prorážejí obyčejné nudné věci svou brilantní a zářivou svěžestí. Jedná se o azerbajdžánskou Sericulture Station, malou továrnu, jejímž produkty jsou varlata motýla bource morušového, TZV, Drena. V letošním roce stanice pracuje na oživení 48 plemen Drena, japonského, čínského, středoasijského, kavkazského a mnoha dalších. Loni stanice vyrobila 650 krabiček Drena a letos jich bude vyrobeno minimálně 2000. Toto číslo se může zdát zanedbatelné, ale je třeba vzít v úvahu, že každá krabička obsahuje přes 36 000 vajíček o hmotnosti pouhých 25 gramů. V malé, čistě vybílené místnosti, ponořené do šera, na vonavém borovém stole lezou po papíru motýly a mávají křídly. Každý z nich zasáhne tloušťkou svého břicha. Při bližším pohledu na papír vidím tisíce malých žlutých teček uspořádaných do půl měsíců těsně vedle sebe. Toto je Drena, kterou položili samice. Živá Drena po chvíli stmavne. Poté se odveze, rozsype do papírových pytlů a zabalí do krabic. Drena ožívá na jaře s výskytem listů na stromě moruše. Vypadající téměř mikroskopičtí červy jsou umístěni na speciálních policích. Novorozený červ má neobvykle vyvinutý čich. Okamžitě se vrhne na jídlo a roste doslova před očima. Za měsíc bource morušového vyroste 8000krát a změní se v dobře živeného červa, dlouhého až 7 cm. Divíme se, když si člověk šije rubáš, nebo co je ještě hroznější, kope hrob. Mezi takové hrozné výstředníky patří bourec morušový, který si metodicky a pomalu zařizuje hrob a usazuje se v něm nebez pohodlí. Po výběru vhodného místa bource morušového rozptyluje síť. Zavěšená uprostřed pavučiny se kolem sebe začne svíjet hedvábnou nití a vytváří tak kokon. Zahušťováním stěny kokonu bourec zároveň postupně ztrácí váhu a zmenšuje objem. Po třech dnech je kokon připraven, vědomý sebevražedný červ se promění v malou kuklu a zmrzne. Tento poctivý a úžasný pracovník dokončil proces vlastního pohřbu. Ukazuje se, že bourec morušový se i ve svém hrobovém zámotku stará o budoucí generaci. Jeden z kůlů kokonu je nejtenčí a lehne si hlavou k němu. Kukla se promění v motýla, který z tlamy vypustí žíravou kapalinu, která naleptá stěnu kokonu. Vytvoří se malý kulatý otvor, ale stačí, aby se motýl dostal ven. A monotónní životní cyklus bource morušového začíná znovu. Úsvit východu. Výlety. A cestovatelé. Nová horská řada. Na jaře loňského roku zorganizoval geologický výbor s srvědeckou expedici k řece Indigirka, krajní severovýchod Sibiře. Expedice složená ze 4 vědců, vedená geologem s v Obručevem, odjela v květnu 1926 do Jakutské republiky. S neuvěřitelnými obtížemi, přes bažiny táhnoucí se stovky kilometrů, expediční karavana překročila Verchojanské pohoří na sever od Aldanu a vstoupila na území Indigirka, o kterém byly stále jen velmi vágní informace.
Tato oblast o rozloze přibližně 1 milion čtverečních kilometrů nebyla nikdy z vědeckého hlediska prozkoumána. Pro nedostatek map se expedice musela zeptat místních obyvatel na cestu. Po dlouhé únavné cestě expedice zcela nečekaně objevila 9 velkých pohoří až 389 kilometrů táhnoucích se rovnoběžně s Verchojanským hřebenem. Jakutové tuto hornatou zemi nazývají Kirtas. Hory jsou pokryté věčným sněhem. Pohoří Kirtas na několika místech protínají řeky Iana, Indigirka, Kolima a jejich přítoky táhnoucí se na sever. Sv Obruchev nalezl v této oblasti významné výlevy žuly, což dává důvod předpokládat přítomnost ložisek zlata v zemi. Populace, velmi vzácná, se skládá výhradně z jakutů a tungů. Velkému vlivu se těší jakutští princové, to je oni, kteří nemilosrdně vykořisťují tungy, obyvatele tohoto dosud neznámého kraje. Expedice strávila na cestě více než 8 měsíců a do Jakutska se vrátila až v prosinci 1926. V posledních měsících trpěli členové expedice velmi mrazem, při 50-60 pod nulou museli spát ve stanech, v důsledku které 3 z nich vážně onemocnili. Za nejchladnější místo na zemi, pól chladu, bylo dosud považováno město Verchojansk v Jakutské oblasti. Expedice, která zkoumala východní část Verchojanského pohoří, v oblasti řeky Indigirka, našla v horním toku této řeky oblasti s ještě nižšími teplotami. Možná bude nutné přesunout pól chladu sem. Místní historické expedice. World Traskers SR. Prohloubení redakční práce s cílem zlepšit obsah časopisu a vycházet z té části usnesení přijatého první moskevskou konferencí předplatitelů časopisu, která zní. Blíže k modernitě, k sovětské výstavbě, k sovětské veřejnosti, viz zpráva v Č. 6. World Pathfinder, redaktoři World Pathfinder vyslali během letošního léta 7 svých zaměstnanců na speciální expedice do různých částí SR, aby shromáždili literární a místní historický materiál. 1. Erasmus Batenin, učený geograf a průzkumník Střední Asie, na velké expedici do Střední Asie. Výsledky předchozích cest s Batenina jsou prezentovány ve speciálních dílech, částečně přeložených do cizích jazyků. Z řady prací tohoto vědce z posledních let jsou zajímavé především práce týkající se speleologie, poměrně mladé vědy, jejímž tématem jsou jeskyně. Dvousvazková vědecká studie s Batenin o legendární středoasijské jeskyni Konigu zůstane, jako speciál, širokému publiku pravděpodobně neznámou. S. Batenin však není jen vědec, ale také romanopisec a uměleckou formou popsal některá fascinující fakta ze slavné expedice Konigut ve svém románu Konigut Diamond, vydaném nakladatelstvím Ziv. 2. Michail Zuev, autor příběhu Lord of Sounds, Č. 11. Pathfinder prorok 1926, loď v bažině, Č. 3. Pathfinder pro aktuální rok, oceněný příběh na obou stranách okna, Č. 1. Vokr Sveta pro aktuální rok a žlutý tajfun, Č. 3 a 4 Vokr. Sveta pro aktuální rok na velké výzkumné cestě na střední Ural. 3. Vladimír Belousov, autor oceněného příběhu Soutězka velkého draka, Č. 2. Pathfinder pro aktuální rok a observatory Inthesnov v současnosti Č. Pathfinder, dnemístní historický výlet do Zaonezhie a Karelie. 4. Piotr Gavrilov, autor příběhu Strávit noc na dně moře, Č. 8 Sledob. Pro aktuální rok na Plachetnici a Veslici po Volze a Kaspickém moři, Odr. Moskva do Baku organizuje Osoavyakhim. Plavba lodí je plánována podél řeky. Moskva, Oka a Volha a Kaspické moře. Celou vzdálenost z Moskvy do Baku, přes 4000 km, je třeba ujet za měsíc a půl. Kampaně se účastní 16 lidí, z toho 3 předáci jmenovaní v pořadí ověřovací sbírky, 1 na základě jmenování ředitelství námořních sil a 12 preodvedenců. Tažení probíhá v souladu s bojovým řádem a řídí se námořními předpisy. Tažení probíhá pod vojenskou vlajkou v souladu s plnou vojenskou kázní. 5. Vladimír Vetov, autor loveckých humoresek. Vzácná kavka, rybník Schadilov, Valkům, Dejlišku. Rozdíl Č. Sledob. Pro aktuální rok na velké lovecké a vlastivědné výpravě na Bajkal a za Bajkalsko s průzkumem bajkalských ryb a tuleňů, místní sobolí školky a tak dále. 6. Alexander Čačikov, zaměstnanec našeho Cesta kolem světa v oddělení Filatelie, autor nedávno vydané sbírky básní o východě Chajkhan na výpravě za průzkumem starobylého jeskynního města na březích řeky. Slepice, poblíž města Gory, v Zakavkazsku. 7. Dr. I. M. Sarkisov Serazini, spisovatel, dramatik a cestovatel, autor příběhu Vlci z Ildizu, a řady knih o otázkách léčby a léčení silami přírody, dopřejte si se sluncem, na zimním vzduchu a tak dále.
jeden ze zakladatelů společnosti pro studium Krymu na pobřeží Černého moře, studovat život rybářů a obrázky rybolovu na Beluze, Barbulu a tak dále. Redakce doufá, že tato první zkušenost s vysíláním vlastních hledačů, kteří plynně literární formou a vědecky vyškoleni do málo probádaných koutů naší rozsáhlé unie, obohatí stránky našeho časopisu o nové cenné místní historické a dobrodružné eseje a příběhy vzdělávacího charakteru. Eseje a příběhy našich průkopníků začneme zveřejňovat od příštího čísla. Města, která cestují. Z našeho pohledu je zemská kůra něčím neotřesitelným a pouze katastrofální zemětřesení narušují její mír, vztyčují nové hory a hýbou obřími vrstvami země. Ukazuje se však, že k takovým přesunům dochází navíc k příčinám katastrofického řádu. Pozorováním bylo zjištěno, že během několika staletí se vzdálenost mezi bavorskými městy Mnichov a Veldenstein zmenšila. Němečtí geologové tento jev vysvětlují neznatelným procesem vzniku vráz na zemské kůře. Bylo zjištěno, že gigantická území na východ od Mnichova pomalu plavou ve směru od východu na západ. Geologové spočítali, že v průběhu tisíc let se oblasti na opačných koncích této oblasti k sobě přiblížily na 18 m. V jiných částech Evropy k takovému posunu zemské kůry dochází ještě rychleji. Například v Belgii jsou oblasti, kde se půda pohybuje rychlostí až 1 m za 30 let. K posunům zemské kůry dochází nejen na souši. Zajímavý jev je například pozorován na dně Atlantského oceánu. Bylo zjištěno, že postupem času výrazně stoupá. Při opravě položeného u ostrova SV Heleny podmořského kabelu se ukázalo, že tento kabel, který byl před čtvrtstoletím pod vodou v hloubce 4500 metrů, je nyní v hloubce pouhých 1100 metrů. SM. Naše odpověď na Chamberlain. V Č. 8. The World Pathfinder zahájili redaktoři sbírku na letadlo Land and Factory mezi čtenáři, autory a zaměstnanci. Zde je první seznam darů. Edice World Pathfinder. Výkonný redaktor v I. Narbut 15 rublů. Vedoucí redakce v A. Popov 15 rublů. Sekretář redakce A. Sokolský 7 rublů. Literární sekretář z K. Drepachevsky 4 rubly. Korespondent A. D. Kochin 3 rubly. Písařl A. Zajikina 1 str. A pouze 45 str. Zaměstnanci časopisu World Pathfinder. K. Elisejev 3 rubly. L. M. Rossikhin 3 rubly. E. L. Mindlin 80 k. A pouze 6 b. 80 k. Zaměstnanci Land and Factory Publishing House, srážka z platu, první splátka, 34 rublů. 88 k. A podle podpisového listu, 108 rublů. 05 k. A pouze 142 s. 93 k. Autoři, výtvarníci a překladatelé Land and Factory Publishing House 78. 50 k. Fejetonista Pravda M. E. Kolcov 80 rublů. N. I. Kozhevnikov 10 rublů. D. S. Semmel 10 rublů. L. O. Kolesnikov 15 rublů. F. S. Hnej minus 10 b. Redaktoři časopisu 30 dní 20 rublů. Zaměstnanci časopisu 30 dní minus 12 str. Předplatitelé a čtenáři časopisu World Pathfinder a 30 dais. Dne 22 věji. A. G. Chris Moskva 1 b. B. Jurezansky Charkov 1 b. K. Jordanov Sevastopol 50 k. G. Shabat Leningrad 75 k. V. Bondarev Penza 50 k. A čtenáři jeho výtisku Pathfinder 50 k. Dne 23 věji. Dramolin Jalta 30 k. Solimani Skopin minus 50 k. Žuravlev Jaroslavl 20 k. Bojko 70 k. Komarova obec Motovilov Riasrty 1 str. Dne 24 věji. Doroshenko P. Inza 20 karet. Ševčenko D. Charkov 1 rub. Sheffer B. St. Dolzhanskaya Sign. 30 dní 2 str. 80 k. Khmelnoji a Dukhovsechina dílčí bod 30 dní příspěvek. 3 str. A svolává všechny zemské básníky. Dne 25 věji. Samojlova Kazalinsk 2 rubly. Markevič a Vorzhel 50 k. Plaksinv Astrachaň 50 k. Malhunovev, obec Voskresensko je provincie Vologda, příspěvek. 1 str. A volá N. Kurský. Dne 26 věji. Prokopievem. Karelia, kňaz Haguba, podepsáno 30 dní, 50 karet. Smirnoven. Perm, 60 k. Belan 3. Brozny, Sign. 30 dní, 1 rub. Blums, Tula, 50 k. Mukhovody, Glukhov pod. 30 dní, 50 k. Dne 27 věji. Krasnogolovi iu, Novogeorgievsk, 32. Karabanov P. P. Pinilejka 50 k. Smikoven. Ves Sosky 48 r. Barshechevsky a Podkhozheje provincie Tula 50 k. Celkem přijato od předplatitelů dne 27. Věji 22 s. 85 k.
Celkem se dosud vybralo 453 rublů. 08. Další přijímání příspěvků pokračuje. Převeďte peníze na adresu Moskva, Centrum, Varvarka, Pskovský Jiper. 7. Kancelář časopisu World Pathfinder, nezapomeňte uvést do letadla. Příspěvky do 1 rublu lze posílat poštovními známkami a vkládat je do obálky. V žádném případě nelepte razítka na průvodní dopis. Moskevští čtenáři mohou vložit peníze v moskevské pobočce státní banky na běžný účet Č. 2262. Ovšem a všude. Potřebujete živého krokodýla? Pokud máte takovou potřebu, můžete si ji vždy koupit ve speciální školce v Americe, kde poptávka po produktech z krokodýlí kůže a zubů značně převyšovala nabídku a chov krokodýlů, ve skutečnosti aligátorů, se stal velmi výnosným podnikem. Tyto školky je samozřejmě nutné zařídit ve státech s tropickým klimatem, jako je Florida nebo Kalifornie, kde si vždy můžete vybrat vhodné místo pro chov a chov krokodýlů. Vzhledem k tomu, že krokodýl roste extrémně pomalu, desetletý krokodýl sotva dosáhne 189 metrů a aby dosáhl délky 389 metrů, musí krokodýl žít téměř 100 let, živé zboží farmy se rychle vyčerpají a je nutné lovit krokodýly z volné přírody někde v bažinách Louisiany nebo Floridy. Tento lov je extrémně nebezpečný. Před dnem si lovec vyhlédne tajné útočiště aligátora, díru, ve které se skrývá, spustí tam dlouhou dřevěnou tyč a začne s ní pohánět krokodýla, dokud se rozzuřený pevně nedrží tyče svými zuby, načež lovec s pomocí svých kamarádů vyjme aligátora z doupěte, rychle mu přehodí laso přes tlamu a uřízne kůl, kterou krokodýl dál pevně svírá zuby. V tomto případě se stává, že se zvířeti podaří uchopit zuby a rozdrtit paži či nohu neopatrného lovce nebo ho srazit k zemi strašlivým úderem ocasu. Ulovení krokodýly jsou dodáváni na farmu v Kalifornii nebo na Floridu, kde se ani v zimě nezavrtávají do bahna, aby přezimovali až do jara, ale klidně se vyhřívají na sluníčku, aniž by si však na celou zimu brali jídlo. Krokodýly na farmách jsou nejnebezpečnější v červnu, při námluvách samců pro samice, kdy ty nejnásilnější samci musí dokonce nasazovat náhubky, aby nehlodali. V červenci začínají samice snášet vajíčka, pro která jsou na každé farmě vhodná místa. Samice zadníma nohama s hrabou klestí, listí, suchou trávu na hromádku a nakladou 30 až 60 podlouhlých vajíček, zbytek nechají na slunci. Farmář ale vajíčka hned vybere a vloží je do vyhřívaných inkubátorových boxů, posypaných mokrými pilinami. Po 60 dnech se z vajíček líhnou mladí aligátoři. Vzhledem ke zvýšené poptávce po mláďatech krokodýlů věnují farmy chovu mláďat velkou pozornost. Mladí aligátoři nevyžadují zvláštní péči, protože zjevně nejsou příliš náchylní k nemocem. Procento zkažených vajec je velmi nízké. Jsou byty a prodávány jako suvenýry návštěvníkům farmy. Ti jsou zvláště ochotni navštívit farmu v neděli, kdy se krmí krokodýly. Jejich jídelníček z velké části tvoří masný odpad z velkých zabijaček, jako pamelsek se přidávají i zabité kachny a holuby. Pro pobavení návštěvníků jsou na farmě uspořádána celá představení s krokodýly, předvádí se jejich lov, předvádějí se způsoby výcviku, jejich hypnóza a tak dále, schůdky a poté na znamení od jejich krotitele kladení jejich přední tlapky k sobě, rychle spěchají z výšky 889 metrů do vody. Farmy mají většinou bohatý výběr produktů z krokodýlí kůže a zubů. Posledně jmenované se používají k výrobě náramků, broží, jehel na klobouky a tak dále. Největší část vykrmených aligátorů však míří do zvěřinců a zoologických zahrad a drobné exempláře do různých druhů reklamy. Jedna z největších aligátorích farem se nachází nedaleko Jacksonville na Floridě. Tato farma má neustále až 5000 živých aligátorů různého věku. B. V. Jak se v Číně vyrábí papír? Málo kdo ví, jaký je papírenský průmysl v Číně a zároveň nikoho z nás nemůže překvapit, když podotkneme, že podle oficiálních údajů v Číně leží jižně od řeky Yangtze Tiang nejméně 85 000 papíren. Je pravda, že pokud člověk prozkoumá všechny tyto podniky, nenajde více než 25 podniků, které lze nazvat továrnami, navíc všechny nepracují na vlastních surovinách, ale jsou zásobovány dováženými surovinami. Pokud jde o zbytek papíren, jsou to malé řemeslné dílny, ve kterých se vyrábí papír z místních rostlin tím nejprimitivnějším způsobem, bez jakýchkoliv strojů. V těchto dílnách se papír vyrábí buď ze směsi 70 rýžové slámy a 30 speciálních tříslových keřů, nebo z bambusu. Při výrobě papíru z rýžové slámy se materiál vaří s vápnem v železných kotlích vytápěných dřevem a poté se bělí slunečním zářením, rozkládá se na pahorku stejně, jako se na venkově rozprostírají plátna k bělení. Bělení je nejdelší operace při výrobě papíru.
při stálém smáčení vodou vydrží 5 až 7 měsíců, zatímco u moderních metod s použitím bylidla toto bylení nevyžaduje více než 8 hodin. Po rozemletí v dřevěné drtičce se materiály v určitém poměru smíchají a ručním nabíráním se z nich získávají pláty, které se suší, uhlazují kamennými válečky a řežou na požadované rozměry. Papír se z bambusu vyrábí velmi obtížně. Mladý, necelý rok starý bambus se namočí na 2 týdny do vody, poté se na 5-6 dní namáčí do vody s vápnem a nakonec se 2 až 7 dní vaří s vápnem v kotlích. Poté se několikrát promyje a vaří se sodou nebo dřevěným popelem. Poslední splachování trvá 10 až 40 dní. V Číně se barevný papír používá mnohem více než bílý papír. Každá barva má svůj význam. Červená znamená štěstí a proto se červený papír používá při každé příležitosti. Naopak modrý nebo zelený papír se používá jako znamení smutku a různých smutných událostí. Žlutá barva je považována za obchodní a úřední, všechny vládní příkazy a oznámení o náboženských obřadech bývaly tištěny na žlutém papíře. G. Bojový rybí turnaj. V Siamu žije malá rybka, asi 9 cm dlouhá, která pro své válečnické sklony byla nazývána bojovnou. Samice jsou poměrně mírumilovné, ale samci spolu neustále bojují a bojují tak urputně, že jejich souboje často končí smrtí jednoho z protivníků. Samice často trpí špatnou povahou samců. Nepřijímá-li samička námluvy samce dostatečně příznivě, pak velmi přesvědčivě dává vyvolenému svého srdce najevo, že nedovolí zanedbávání. Tento agresivní systém námluv obvykle končí sňatkem a pár následně vede poklidný rodinný život. Tyto ryby v Siamu byly chovány doma po staletí. Siamci je chovají pro svůj velmi oblíbený sport. Mají rybí zápasy, stejně jako kdysi kohoutí zápasy. Ti, kteří se chtějí se svými rybami zúčastnit veřejných bitev, platí určitou daň, která státu přináší nemalé příjmy. Boje probíhají podle pevně stanovených pravidel a spory řeší nestranní rozhodci. Milovníci hazardu tohoto sportu někdy sázejí na bojovné ryby obrovské sumy. Každá ryba se může zúčastnit pouze jedné bitvy. Rány, které nevyhnutelně dostává od svého protivníka, jsou vždy tak vážné, že ji znemožňují další účasti v bitvách a poraženou zápasnici spěchají odstranit síť z plechovky dříve, než vítěz stihne zasadit poslední ránu. V mnoha městech Siamu se pořádají velké rybí turnaje, na které může přijít každý s vlastní rybou. Boje se konají v prostorných místnostech, k jejichž stropu jsou na řetězech zavěšeny velké skleněné nádoby s vodou, kam jdou bojovníci ve dvojicích. Kolem těchto plavidel jsou placená místa pro diváky. Pro neskušeného člověka je těžké zachytit, co se v plavidle děje, ale bystré oko domorodců dokonale zachytí každý pohyb malých zápasníků a hlasitě zdraví úspěšné útoky ryb, na které vsadili. Bojovnice ve volné přírodě se hojně vyskytují v horských bystřinách kolem Penangu. Ale ryby hrající na turnajích se neloví přímo v tocích. Stejně jako plnokrevní závodní koně jsou produktem pečlivého umělého výběru. Fanoušci rybích soubojů si vybírají z chovu ty nejbojovnější a chovají z nich potomky. Za normálních podmínek mají bojovné ryby hnědou barvu. Když jsou vzrušená, v období páření a během boje úplně se změní. Jejich šupiny pak září jasnými barvami, červenou, zelenou a modrou a stávají se pozoruhodně krásnými. Helium v potápění. Při práci ve velkých hloubkách se potápěči zvedají k hladině extrémně pomalu, aby nespůsobili bolestivé jevy, někdy velmi závažné. Je třeba dát čas, aby dusík, který je součástí vzduchu, který potápěč dýchá, nasávaný tělem pod vysokým tlakem, měl čas v klidu vyniknout. Nyní bylo možné nahradit dusík jako ředidlo kyslíku heliem. Výhodou helia je, že proniká do porů těla potápěče v mnohem menší míře než dusík a při stoupání k jeho uvolnění je potřeba odpovídající kratší doba. Samotný proces separace je mnohem rychlejší vzhledem ke zvláštnostem molekulární struktury helia. Protože je helium drahé, je jeho použití možné pouze ve speciálních případech, kdy je vyžadována vysoká rychlost potápěčských operací. G. Jak v Číně šetří? V Číně u ostrova Formosa slouží k záchraně na vodách originální vor TZV Katamarand. Takový vor, postavený z bambusu, je asi 10 m dlouhý, asi 3 m široký a váží asi 100 kg. Jeho posádku tvoří 4 veslaři a jeden plavec. Katamarand se nebojí jističů, ve kterých vydrží celé dny. Je docela bezpečný a vesluje proti jakémukoli větru. Jakási vana určená k tomu, aby se v ní vešly zachránění, 2 výsuvné klíny, které slouží jako kýly při plavbě, úzký a dlouhý sud, který podpírá plavce a nakonec tyč, to všechno je jednoduchá výbava katamaránu. Záchrana se provádí následujícím způsobem.
po přiblížení se na vzdálenost 20-30 m k místu neštěstí čekají veslaři na okamžik, kdy plavec sedící obkročmo na sudu mine jističe nepřístupné raftu a dorazí k umírajícímu osoba. Svázáním provazem dává plavec signál, aby si vybral vlasec a oba je odtáhl do bezpečí. Na mělkých místech se plavec opře o dno šestou, aby ho vlna neodfoukla. IG. Telefonní komunikace potápěče s letadlem. V polovině letošního roku prováděla Nora Broadcasting Society zajímavý experiment při navazování telefonního spojení mezi potápěčem pracujícím na dně moře a letadlem. Tato zkušenost, která přinesla velmi dobré výsledky, se odehrála poblíž severního pobřeží ostrova Sylt. Roli mezilehlého bodu v tomto spojení plnil parník vybavený přijímacím a vysílacím rádiovým zařízením, ze kterého se vypouštěl potápěč a ke kterému byl připojen telefonním kabelem. Letoun byl vybaven stejnou radiovou instalací. Letecké vlaky. V Německu je úspěšná zkušenost s tažením kluzáku letadlem na vzdálenost 200 km z Kasselu do Frankfurtu nad Mohanem. Větroň, připevněný lanem 30 m k letounu, byl během letu držen ve vzduchu nad ním. Experimenty budou pokračovat a v případě úspěchu se plánuje vypuštění plných vlaků vzduchem jako součást letadla s půl tuctem kluzáků, které jsou určeny pro každý 6-8 lidí. Letecké vlaky by měly nepochybně snížit náklady na osobní lety. B. V. Umělá ledová přehrada. Němečtí inženýři během několika hodin použili novou metodu výstavby slepé přehrady pro podvodní práci. Několik řad železných trubek je zaraženo do dna v určité vzdálenosti od sebe. Poté se naplní kapalným vzduchem. Ten, který se prudce odpařuje, snižuje teplotu kolem trubek na 180 C. Během několika hodin vyroste pevná ledová hráz o tloušťce asi 3 metrů a vystoupí několik centimetrů nad hladinu. Poslední z takto vytvořeného uzavřeného bazénu se odčerpá. Uvolněný prostor se buď zasype štěrkem a zpevní, nebo se uvnitř ledové hráze postaví pevné trvalé zdi a na takto odvodněném dně se provádějí různé práce. S N. Šachovnice Patheger. Oddělení vede N. D. Grigorjev. Pro soutěž. Vytištěno poprvé. Etuda v Zolotareva, Azov. Bílý start vyhrává. Skica D. Rabinových, Moskva. Bílý dělá remízu. Pro soutěž. Vytištěno poprvé. Etuda E. I. Umnova, Rostovena. Bílá. Ra 8 R 6 CD 8 K 3 B 7 R 3 E 4 7 12 288 Černá CR 5 1 12 288 Bílý mat ve 3, 3, tazích 12 288 Probléme Ovsianikov Jazeň Bílá KC 7 QS 2 R 2 CD 5 4 12 288 Černá KPH 2 Q8 RG 1 CG 4 G5 KG 7 H3 NA 3 G2 9. Bílý začíná a vyhrává 12 288. Ohledně levého grafu. Řešení náčrtu TOV. Zolotareve, musíme vycházet ze známého faktu, že za normálních podmínek nemůže král se dvěma rytíři dát mat jednomu soupeřovu králi. Ponapř. 1. KF3 KPG 3 2. K4 KPF 4 3. K2 H3 4. KPF 2B2 je výsledkem pouze remíza, nic víc, že bílý by se měl od samého začátku snažit co nejvíce omezit černého krále a zabránit mu, aby se vymanil ze sítě pro páření. V Londýně se v červenci konal velký turnaj národů. Týmy po čtyři reprezentovalo Rakousko, v čele s Brunfeldem, Anglie, Argentina, Belgie, Maďarsko, jako součást týmu, Marocci, Německo, mimo jiné, Tarrasch, Holandsko, EUVE a další, Dánsko, Španělsko, Itálie, včetně VČ. Monticelli, Finsko, Francie, Československo, v čele s Rti, Švýcarsko, Švédsko a Jugoslávie. Vítězem se stal tým Maďarska, který získal 40 bodů z 60 zápasů, i Dánsko, plus 38,189, i Anglie 36,189, i v Holandsko 35 a v cena, Československo 34,189. V tomto turnaji se hrála následující krátká, i když zajímavá hra. Začátek královiných pěšků. Bílá, Gilb, Československo, Černá, Cencer, Belgie, 1, D2, D4, KG8, F6, 2, E2, E3, zde se častěji hraje 2, C4 nebo 2, KF3, zatímco stahem E2, E3 bílý obvykle nikam nespěchá, aby předem nezablokoval střelce své dámy, na C1, 2, 12288, D7, D5, 3, C2, C4, 12288, E7, E6, 4, GF3 KB8 D7 5 CFI D3 12288 CF8 E7 6 00 12288 OO 7
BC3-12288-D5, C4-8, BD3, C4-12288-C7-C5-12288-9, E3-E4-12288. To umožňuje černému zjednodušit a vyrovnat pozici. Pro B2 B3 bylo přirozenější vyvinout dámy, slon na hlavní černé diagonále. 9. C5. D4-12288-10. QD1. D4-12288. Bílá rozhodně vyvolává další výměny a remízu. 10 vypadá lépe. ND4 a když 10. Ne5 pak 11. B2. 10. KD7-5. Tento krok není dobře pochopen. Jednoduchých 10. NB6, úder na BC4, černý si vynutil výměnu dam a dostal se do stejné pozice. 11. QD4 E3 KF6 G4. Zcela nepochopitelný nepovedený výpad, v jehož důsledku černý ztrácí dva tempa pro nic, tedy čas na dva tahy. 12. Q3 F4 KG4 F6. Samozřejmě H7 H5 pouze oslabili pozici rošády černé a ohrozili samotného pěšce na H5. 12 F7 F5 by také byla přímá chyba kvůli 13 EFR F5, 14 Q, F5, pěšec E6 černého je přišpendlený, 13, RF1 D1 QD 8 a 5, přilévá olej do ohně, pole B6 by bylo pro černou dámu bezpečnější místo, jak bude hned jasné, 14, C D2 BC 8 D7, 15 E4 E5, vyřazení černého jezdce z pole D5, což je velmi důležité, 15, KF6 E8, ani KH5 nebylo o nic lepší, 16, QG4 a tak dále, 16 H2 B4, odpoutání pozornosti černé dámy od pole D8, 16, Q3, B4, 17, NC3 D5 QB4 a 3, raději se vzdát nejedné figurky, jak by tomu bylo u 17 Q4, ale dvou celých figurek, kromě střelce na E7 také jezdce na C5, 18, BD2 B4 odstoupil, ND Grigoriev, člen VSES. Šachy. Výkonný úřad byl v období od 1 věj do 12 věj na poučném turné a navštívil města Kazaň, Iževsk, Perm, Novosibirsk, Omsk, Sverdlovsk a Vjatka. Tov. Grigoriev se seznámil se stavem místních šachových organizací a přednášel také různé šachy, témat a odehráli 16 sezení simultánní hry, celkem 516 her, z toho 59 prohraných a 29 skončilo remízou. Konec jedné z těchto her, hrané v rámci Session v Kazani, je uveden níže. Bílý N, D, Grigoriev, KPD 5, Repit N a 4, B2, C4, 5, černý, Kazaň NN, KPF 3, RF 6 a 5, B6, C5, 5, bílý tah, bílý se rozhodl vyměnit věže, důvodně se domníval, že po 1, Lebr, E6, 2, K, E6, K4, 3, KPD 6 a tak dále, bude výhoda na jeho straně, protože se k pěšcům přiblíží rychleji. Stihli si však všimnout, a to by se nemuselo stát, kdyby se hrálo 30 her současně, že okamžitá realizace tohoto plánu ještě nevede k vítězství. Proto tady hráli na prvním místě. I B2, BZ. Využít toho, že nepřítel není schopen změnit pozici nebo přiblížit svého krále. Ale poté. 1. KPF 3 F4. Bílý už hrál. 2. Repit E6 RF 6. E6. Jinak černí pěšci umírají okamžitě. 3. KPD 5. E6 KPF 4 E4, 4, Kreb D6, po kterém následoval docela vtipný konec, 4, K4 D4, 5, KPD 6 6 KPD 4 3, 6, KC6 B6 Croesus, B3, černý se spokojil se svým osudem. Situace je úplně stejná a pokud si bílý vezme jednoho pěšce, pak si, černý, na oplátku vezmou dalšího a stejně jako soupeř povýší svého pěšce na dámu. Inu, dáma proti dámě už je remíza, jak víte. Černý nevěděl jen jednu věc, že bílý může s tahem čekat. 7. KB6 -65. Načež obezřetnost vyžaduje od Blacka okamžitou rezignaci. Co je nového? Celý šachový svět Sovětského svazu v současnosti čekají dvě hlavní události. Zahraničí od poloviny září v Buenos Aires začíná zápas Capa Blanca a Lekhine o mistrovství světa. My máme VSES, který se otevírá 25. září v Moskvě. Šachový kongres, při kterém se kromě projednávání otázek šachu, stavby, bude provedeno.
1 v SES mistrovství, 24 osobně pozvaných účastníků, kde se rozhoří boje o titul mistra SSR, 2 soutěže družstev republik a krajů, B lidí v každém z 20 družstev, 3 soutěže družstev jednotlivých odborů mezi sami, 4 celosezónní mistrovství ČR, armáda a námořnictvo, 5 VS turnaj žen a 6 VS šampionátu draftů s 35 účastníky. Kongres potrvá zhruba měsíc. Odpovědi čtenářům. Mnoho. Materiál zaslaný do redakce, problémy, náčrty a podobné. Nepodléhá úplatě a nevrací se autorům. Účastníci soutěže. Jak je vidět z ČE. 7. Soutěž v řešení úloh a soutěž v řešení náčrtů jsou dvě na sobě nezávislé soutěže. Každý čtenář se může zúčastnit obou soutěží nebo kterékoliv z nich podle svého uvážení. Za zasílání vašich problémů a náčrtů se k soutěžním bodům nepřičítají žádné další body. Našim skladatelům. Podle zavedeného v šachu, skladby na míru, problémy a etudy jsou věnovány pouze velkým jménům, zejména šachovým. Pouze známí skladatelé občas věnují svá díla jednotlivým známým, šachovému světu neznámým. Lucenko, Ryazap, Michailov, Bijská oblast a Pokrovsky, Boroviči. Předpokládáme, že zaslaná díla využijeme. Ovsiannikov, Jazaň. Jeden třícestný oblek přišel do tisku, druhý byl nezajímavý a hrubě dodělaný. D. Rabinovič. Ze dvou studií vybíráme jedna. Jako zábavnější a snazší na stavbu. L. Boborickaja. Doufáme, že použijeme první dvoutah s určitými změnami, ale druhému rozumíme. E. Nigel. Dvoutah je málo zajímavý, myslíme třítah. Pionýren, Kalinin ST. Proletarskaja. Ze šest dvoutaháků uvažujeme vzít jen jednoho, Bel. A2, Black, KB6, a v Kmelkov, Havranírty, jeden obousměrný, B, Kr3, H, KPD5 je slabý, další, KPC5, KPF5 není v novém vydání vyřešen, třetí, KPC1, KPD4 je vhodný protisk, trojtah má boční řešení, 1, QG6, v této etudě je výhra pochybná s obranou 1, QC4, 2, NB4, KB6, 3, RB8, KC7, N, Kuzněcov, Jazeň. Dvoutah má dvě boční řešení, 1, QG1 a 1, QG7, K, Vantrop, Vitebsk. Mýlíte se, když se domníváte, že manévr KH1F2D1B2 řeší vyslaný čtyřtah pouze v jedné variantě. S jakoukoliv obranou černého není o nic méně vhodný než ostatní pokračování, které jste naznačil pro bílého. B, Alexejev. Váš dvoutah je vyřešen v jedna tahu. V Beljakov, účetní. N. Korovin, Stavropská oblast a M. I. Savinov, Kupianská oblast. V předložených problémech je mnoho toho, co nelze pochopit. I král je někdy v šachu. V Barinov, Dno, v Bolchovitinov a E. Gorin, Riaz. V Kurnakov, Leningrad, M. E. Petrov, Tiraspol a Šatilov, Uljanovsk. Zadané úlohy se neřeší, proč to nejsou problémy, ale jen náhodné šachové pozice. A N. Blinov, Novosibirsk, E. Gorin, Riaz. Ivan Dmitrijev, Arkhangelsk a Endovický Uch. X, I, Lojev, okres Umansk, E, a Muromsky, Tens, město, M, L, Nikolajchuk, I, Tiraspolsky, Poltava, Úč, M, M, Falkovich, Klev, I, U, S, Cederbaum, Menusinsk, a G, Chistovich, Leningrad. Zadané úkoly jsou příliš jednoduché. M, Blanter, L, Baranníkov a D, Rabinovič, Zimkin, Uljanovsk, v Zonkin, Melitopol, K, Jordanov, Sevastopol, S, N, Krugliakov, Tambov, a Kurub, Gorodišče, v Makarichev, Rostov, D, Účet. S Ovsiannikov, Jazeň a F. Solovjov, Rostov D. S Feinzilberg a D. Freitman, Krytopol. A F. Chmelkov, Voron. V Caranchin i S Husters Hereshevsky. Problémy jsou nezajímavé, slabé, hrubě hotové, někdy i jejich řešení začíná kontrolou. Žádáme čtenáře dopisovatelů, aby v dopisech uvedli své adresy a k odpovědi připojili razítko. Řešení pro schéma Č. 7. Problém Novobrudského. Mat ve dva tazích. 1. D2 D4. Ale ne 1. KB3 kvůli 1. BD1 a ne 1. D3 kvůli alespoň 1. BF8. První tah vytvoří hrozbu 2. Rep5x. Dobré možnosti jsou 1. C4 2. QF5x. Čtverec C4 černého krále je zablokován nebo 1. CD2. QB5x. Někteří čtenáři, kteří problém vyřešili, nerozpoznali smysl existence za černým střelcem na F8, jiní za rytířem H7. Jejich účel je přitom zcela jasný. Bez KH7 by byl problém vyřešen v pouhém jedna tahu a bez CF8, sice ve dva tazích, ale bez jakýchkoliv zvláštních jemností, 1. R7. Etuda Google. Bílý vyhrává. 1. R2. 2. NC2. Vynecháme vynucené tahy černého, 3. BF6 a pár v několika tazích, 3.
QD44, D a tak dále. Pořadí tahů bílého samozřejmě nelze měnit s ohledem na nepříjemné kontroly, kterými černí pěšci ohrožují bílého krále. Holit mozek. Výzva písmen. V tomto obdélníku se navrhuje přeskupit písmena tak, aby zeměpisné názvy, města, řeky, hory a tak dále byly získány podél vodorovných řad. Poté zakroužkujte 31 buněk rovnými čarami tak, aby písmena tvořící název země byla získána z obrysu zakroužkovaných buněk. Vodorovné řady těchto písmen by měly tvořit slogan. Hvězdičky označují začátek slov. Pentakl. Ivanova Ia. A. Leningrad. V buňkách tohoto obrázku se navrhuje uspořádat písmena ruské abecedy tak, aby byla získána slova. Podél vodorovných čar. 1. Typ lodi. 2. Co lze vždy vidět u hořícího ohně. 4. Stavba. 6. Nespokojenost. 8. Obyvatel Malé Asie. 9. Jedna z řad královské armády. 11. Říční zvíře. 12. Zástupce vyhynulého Iu. Americký kmen. 14. Malé vodní zvíře. 15. Druh chemického skla. 17. Druh svícnu. 19. Odrůda síra. 21. Nápoj. 22. Německá řeka. 23. Tesařské nářadí. 25. Užitečná rostlina. 26. Dravá ryba. 27. Užitečná rostlina. Ve svislých řadách. 1. Obyvatel Transvaalu. 2. Tesařské nářadí. Pro. Hra. 4. Hloupý člověk. 5. Květina. 7. Druh obalu. 8. Číslo. 10. Kovha. 11. A. Tvůrce díla. 12. A řeka v Africe. 13. Pohoří. 16. Moderní. Tanec. 17. Divoké zvíře. 18. Míra země. 19. Část těla. 20. Po čem všichni toužíme. 22. Domácí mazlíček. 24. Druh soudního návrhu. Tajemná mapa. Michailova a. Bogorodick. V tomto obdélníku se navrhuje najít obrysy tří největších ostrovů zemí. Rebus číslo 6. Odpovědi na dopisy. Bondyrev, Vyshynsky O, Dublmsky I, Kulkov Kurov B, Markevich A, Netsvet G, Petrovem, Polijev Ktoven, Schatzgosk S, Tem neslyšitelný Iakhontov B, co bylo odesláno, nesedělo, pošli více, Loevix I, Scherbakovi U, děkujeme za zaslání, pro jistotu něco použijeme. Živagos, je možné, že příští rok proběhne soutěž pro oddělení Move Your Brains. S tímto číslem je všem předplatitelům zasláno číslo 9 okruh světa. Vedoucí redaktor v Narbut, šéf redaktor Vl a Popov, Austrálie. Do mapy na 4 straně. Austrálie, což znamená jižní země, je nejmenší z 5 částí světa, Evropané ji objevili později než všechny ostatní. Jeho pevnina leží na jižní polokouli mezi 1047-8242. Cape York a 39118242. Cape Wilson na jih Hlad a 113-58242 a 153-16-8242. Východní dluh mimo GMT. Z východu ji omývá Velký oceán a ze západu Indický oceán. Na severu jej od Malajského souostroví odděluje Alfurské moře a od ostrova Nová Guinea Torresův průliv. Největší délka od západu na východ je 4100 km a největší šířka od severu k jihu je 3200 km. Rozloha je přibližně 8 milionů metrů čtverečních km, o něco menší než Evropa. Povrch Austrálie tvoří nízká náhorní plošina rozříznutá horskými pásmy, australské Alpy, Kordillery a Modré hory. Nejvyšším bodem pevniny je vrchol Mount Townsend 2241 mm. Klima je extrémně suché a horké. Pouze na severu a severovýchodě klesá významné množství vláhy. V severní části Austrálie je teplota po celý rok 25-26C. Svět rostlin je nesmírně svérázný a zcela odlišný od toho evropského. Většinu Austrálie tvoří travnatá step porostlá houževnatou a často trnitou trávou. Některé stepy jsou pokryty houštinami pichlavých keřů. Na pobřeží rostou palmové lesy, jsou zde háje stromových kapradin, keřové stromy, eukalypty. Svět zvířat je ještě neobvyklejší než svět rostlin. Jde o království vačnatců, kteří se od ostatních savců liší tím, že samice mají na břiše zvláštní záhyb, vak, ve kterém rodí novorozená mládata. Nejběžnější z těchto zvířat jsou klokani. Kromě vačnatců existují TKZV. Pták zvířata, například ptakopisk je čtyřnohé zvíře s kachním nosem. Neobvyklí jsou i ptáci, vyskytují se zde papoušci, lyrebirds, emu, bezkřídlí, kivy a tak dále. Před příchodem Evropanů nebyly v Austrálii žádné krávy, koně ani ovce. Všechna tato zvířata byla přivezena z Evropy nebo z Asie. Vystrana 705. Populace dosahuje 6 milionů lidí. Domorodé obyvatelstvo tvoří černoši, představující zvláštní australskou rasu, která rychle vymírá. V tuto chvíli jich není více než 188.
milion. Vedou kočovný způsob života a loví. Převážná část populace je bílá, převážně Britové. V současné době probíhá v Austrálii několik velkých aukcí. Promenáda, města. Sydney 900 tisíc obyvatel, Melbourne 800 tisíc, Brisbane 250 tisíc, Adelaide 250 tisíc, Perth 160 tisíc. Historie objevů a výzkumu. Austrálii objevili holandští obchodníci před 300 lety. V roce 1606 prozkoumal severovýchod Španěl Torres pobřeží a v roce 1642 Holandan Abel Tasman procestoval celou Austrálii a nazval ji Nové Holandsko. V svěji století australské pobřeží prozkoumal anglický námořník James Cook a Austrálie byla prohlášena za anglický majetek. Bylo rozhodnuto proměnit novou kolonii v místo vyhnanství. V roce 1788 sem byla vyslána první várka 778 lidí, trestanců a oddíl vojáků a hlídačů v 550 lidech. Tito kolonisté založili město Sydney. Na počátku 6. století. V Austrálii se začali usazovat svobodní kolonisté. Vlna imigrantů vzrostla zejména po roce 1851, kdy byly objeveny zlaté rýže. Kolonisté s sebou přivezli evropská domácí zvířata a ptactvo, které se dokonale aklimatizovalo. Politické zařízení. Od roku 1900 je Austrálie samosprávnou součástí britského impéria a byla buržoazní federální republikou šesti států. Viktorie, Nový Jižní Wales, Queensland, Jižní Austrálie, Západní Austrálie a Severní Austrálie a jako nezávislá jednotka ostrov Tasmánie. V posledních letech bylo přiděleno zvláštní federální území, na kterém bylo vybudováno nové město Canberra 26, podrobněji o Canberře vyspat Finderče. 7 pro rok 1927, str. 556, což je hlavní město republiky. Ekonomika. Austrálie je zemědělskou zemí a zároveň vyváží své suroviny, vlnu, maso, pšenici, ropu a kovy. Základem hospodářského života je chov dobytka, především chov ovcí 27, vize se je v zemi klokánků oc, koce, če. 2 a 3 pat finderu z roku 1927. Chov skotu se provádí ve velmi velkém měřítku. Mnoho statků, ranče, má pastvu o velikosti několika tisíc metrů čtverečních, kilometrů. V roce 1924 bylo v zemi přes 70 milionů ovcí a sběr vlny dosahuje 300 000 tun ročně. Austrálie je hlavním dodavatelem vlny na světovém trhu. Austrálie vyváží téměř všechny zemědělské a živočišné produkty do jiných zemí a výměnou za ně nakupuje tovární produkty. Hlava, průmysl. Hlavní exportní položky jsou vlna 500 milionů rublů, pšenice 270 milionů, maso 100 milionů, kůže 100 milionů, ropa 40 milionů. Austrálie je tedy významným dodavatelem surovin a potravin na kapitalistickém trhu. Všechny tyto produkty směřují především do Anglie. Anglie na druhé straně dodává Austrálii stroje, tkaniny a kovové výrobky. Nová Guinea, největší ostrov světa, rozloha 785 000 km², geograficky patří Austrálii a politicky reprezentuje kolonie Anglie a Holandsko. Flora a fauna jsou typicky australské. Pro Novou Guineu jsou charakteristické stromové klokany a rajky. Populace, melanéští papuánci a běloši, dosahuje 900 tisíc lidí. Nejprve vše přečtěte, pak odpověď. Méně slov. Napište jasně. Redakce zpracovává a shoduje se na názorech desítek tisíc čtenářů. Šetří oči a čas pracovníků redakce. Pátý dotazník. V rok publikace. Předem podpis. Místo pro 10. Penny. Razítka. Moskva. Centrum. Nikolská. 10. Stát. ACC. ET. Ovozemlia i fabrika. ZIF. Redaktoři časopisu. 30 dní. Redakce časopisu 30 Days se připravuje na příští předplatitelský rok 1930 a oslovuje všechny čtenáře s prosbou o zodpovězení zde navržených otázek. Po složení tohoto archu nepřešívejte, nelepte pevně. Nalepte desetikopanou známku a vložte do schránky. Každý z našich čtenářů by měl přispět ke zlepšení svého časopisu a jeho aplikací a každý může pomoci vedoucím 30 dní konkrétními náznaky nedostatků, přání, schůdných a přijatelných pro všechny čtenáře a praktickými radami. Pamatujte zároveň, že váš časopis je časopis masový, určený pro široké spektrum čtenářů. Redakce proto doufá, že předplatitelé tentokrát přijmou dotazník pečlivě a pomohou redakci vytvořit časopis, který by ještě více než v minulých letech uspokojoval politické, kulturní a umělecké potřeby široké čtenářské obce. Glavlit Č. A minus 44286. Publikace státu. ACC. ET. Ostrovy země a továrna náklad 40 000 výtisků. Typ.
Státní nakladatelství Red Proletarian, Moskva, Krasnoproletarskaya UL. 16. Pátý dotazník časopisu. Odběratel. Nakupování v maloobchodě, škrtněte nepotřebné. 1. Příjmení, bydliště. 2. Věk. 3. Vzdělání. 4. Profese, povolání. 5. Jak dlouho čtete časopis 30 dní? 6. Jaké časopisy odebíráte kromě 30 dní? 7. Kolik lidí si přečte číslo, které obdržíte, a přihlášky? 8. Kteří autoři a jaká díla se vám v časopise líbila? 9. Považujete za účelné vydávat romány s pokračováním? 10. Jak vnímáte rozšíření oddělení zahraniční literatury? 11. Jaké eseje a články se vám letos líbily? 12. Považujete za žádoucí rozšířit oddělení společensko-politických esejů redukcí oddělení beletrie? 13. Jste spokojeni s básněmi umístěnými v časopise? 14. Které útvary zachovat nebo rozšířit, podtrhněte, je-li to žádoucí. Vlastní a cizí, deník sportovce, co je na plakátu, stránka šachisty, na konci čísla problémová soutěž, za 30 dní. Jaká nová oddělení by podle vás měla být zavedena? 15. Jste spokojeni s vnější úpravou časopisu, fonty, papír, tisk, barevné ilustrace v textu a tak dále? 16. Které obálky 30 dní pro aktuální rok se vám líbily? 17. Váš názor na sebraná díla Guy de Maupassanta, příloha časopisu 30 dní. 18. Je výběr děl zařazených do knihovny současných spisovatelů úspěšný? 20. Vaše přání časopisu pro rok 1930. 21. Který poštovní systém zajišťuje nejlepší doručení časopisu? Kartami, jako v roce 1928, nebo adresními štítky, jako v roce 1929, podtrženo. 22. Budete odebírat časopis 30 Days v roce 1930, pokud si i nadále při dalším vylepšování obsahu a vzhledu, jakož i rozvíjení systému aplikací zachová svůj původní typ. 23. Zvláštní poznámky. Podpis. 1929. Doplňte dotazník písmeny. Děkujeme, že jste si stáhli knihu z bezplatné elektronické knihovny Royal Lipcom. https://royallipcom. Napište recenzi o knize. https://royallipcom.cz/mentnorovpavelvsemirnieyi/sledopit1927/09/hml. Všechny knihy od autora. https://royallipcom.autor/norovpavelhml. Poznámky. Poznámky. 1. Parapet uzávěr uspořádaný na zemi nebo na hradbách pevnosti k ochraně lidí a zbraní před očima a výstřely nepřítele. 2. Vake, stopa zanechaná za pohybující se lodí. Jedno plavidlo sleduje stopu druhého, pokud pluje stejným směrem a vidí všechny stěžně plavidla před sebou v jedné linii. 3. Toto je báseň Lva Tolstého, účastníka tažení, zakázané cenzurou během tažení v Sevastopolu, v obměně vojáků, kteří ji zpívali ve svých minutách osvobození od bitvy, daleko od důstojníků. 4. To vše je historicky pravdivé. Převzato z dopisu očitého svědka, velitele anglické lodi, uveřejněného v námořní sbírce za rok 1855, díl I. 5. Od mladých důstojníků v malých hodnostech v carských dobách byl při sňatku vyžadován slib 5000 rublů. Říkalo se tomu reverzní. 6. Lehká veslařská, nebo parní, loď se špičatou přídí a zádí. 7. Přístroj pro rovnoměrný ohřev a čištění vdechovaného vzduchu. 8. Dlouhá úzká loď s plochou zádí, lehké konstrukce. 9. Tehdejší zlatá mince o váze 3106 dr. 10. Šikmá trojúhelníková plachta. 11. Skicář je kempingový box s příslušenstvím na kreslení. 12. Igmezha, v tatarštině, stále zelená podměrečná rostlina s pichlavými plochými listy. 13. Chapik Evda, v překladu, spěchej domů. 14. Komu ano, tady. 15. Žlutobřichý, zlatobřichý, je rod plazů z řádu beznohých ještěrů. Dosahuje délky 1 metr, tvarem těla připomíná hada. Nejsou žádné končetiny, místo zadních nohou se zachovaly rudimentární tuberkuly. Živí se myšmi a slimáky, pro člověka je celkem bezpečný. 16. Faun je starověké italské božstvo. Římané uctívali fauna jako boha lesů, polí, luk, jako patrona chovu dobytka, chránícího zvířata před divokými zvířaty. 17. Garibilla je malá váza s úzkým hrdlem. 18. Karaité jsou malý národ, v počtu do 12 000, žijící převážně v SSR na Krymu. 19. Theodora je jméno mnoha byzantských královen, které se vyskytují v průběhu staletí byzantské historie. Soudě podle pozdějšího, poklad byl pohřben v době obnovy byzantské říše a kolonizace Krymu janovskými obchodníky, to znamená v Xi století našeho letopočtu. 20.
Subdeia je starověké jméno Sudak. 21. Kaffa, Kefe, starověká jména Feodosia. Tam byl velký trh s otroky. 22. Na jižním pobřeží Krymu žijí hadi, dosahující délky až 2 metrů. Donedávna, až do roku 1914, žil takový had na hřbitově u Alushty. 23. Vyspovídky Černomoří pašeráci od stejného autora v Č. 2 a Č. 3 všem. Pathfinder pro aktuální, rok. 24. Jammint v jazyce krymských námořníků to znamená přistání na dlouhém člunu, když je přít příliš přetížená a sedí nízko ve vodě. To snižuje rychlost jízdy a stěžuje řízení. 25. Anglický dýmkový tabák. 26. Více o Canbeře vyspat Finder Č. 7. 1927 str. 556. 27. Vize se je v zemi klokanů od Koce Č. 2 a 3 Pathfinderu za rok 1927.